Už to tam je. Živě, už to naskočilo, Járo. Je to živě, Báro, uveď to. Takže my vás moc vítáme tady v projektu Detoxikuj život a věříme, že jste se na nás těšili. Mám tady skvělého hosta. Dnešní povídání bude s Járou Duškem, jak jsme si už avizovali několik týdnů předem. Járo, já tě tady moc zdravím. Já tě taky. Nevím, jestli mám se zabývat tím, že na té obrazovce je napsáno přizpůsobte panel v live producer. Asi zavoláme Adama. Adame, jede Všechno to? funguje. A Takže musíme teda děkujeme. přizpůsobit panel. Takže dnešní povídání bude o tom, jak přestat otravovat děti a jak s nimi komunikovat. Vy jste dostali mnoho a mnoho dotazů. Já jsem si tady připravila telefon, takže vaše dotazy samozřejmě budu číst, A tak bude jak. vám telefonicky odpovídat přímo na ty dotazy. A budeme vám tady s Járou odpovídat. Uvidíme, jestli mě něco napadne. Takže jo, ještě jednou vám přejeme krásné adventní odpoledne a jsme rádi, že jste tu s námi. Ještě bych chtěla říct na úvod, že v anketě ve skupině Detoxikuj život jsem se vás ptala, odkud budeme vysílat. Dávali jste tam spoustu a spoustu tipů, takže bych vám chtěla jenom říct, že ano, že vysíláme z lodi, jsme v Holešovicích na houseboatu. Je to Takže pravda, já to někteří. můžu potvrdit, opravdu jsme na vodě. Možná by to šlo trošku rozhoupat, kdybychom se snažili. No, radši se snažit nebudeme, nebo to Adamovi spadne a bude po vysílání. Jo, tak nebudeme to rozhoupat. Jsme prostě na lodi, na vodě, Takže jo, na Vltavě. takže jsme tady a začneme hned nějakýma otázkama a dostaneme se k tomu dalšímu. Járo, prosím tě, první otázka, tu nemusím číst, protože ta se tam mnohokrát a mnohokrát opakovala a je velmi jednoduchá a zněla. Je vůbec potřeba děti vést? To je taková zásadní otázka, opakovaná nejenom v této debatě, ale vůbec. A spíš jde o to, co se pod tím myslí. Já se vždycky uchyluju k těm představám o kmenových společenstvech. A tam ty děti prostě jsou součástí kmene, společenství a vrůstají do toho prostoru čistě pozorováním a tím, že se připojují k těm činnostem, které se tam odehrávají. Takže někdo by řekl, že jsou vedeny, že ty děti jsou vedeny těmi dospělými, tím polem, že jo, společným, toho společenství. Ale nejde o takové to vedení, které bychom asi považovali za méně příhodné, vedení nějaké autoritativní nebo příkazové, zákazové, nařizovací. Jde o to, že pakliže, takhle to řeknu, když to společenství žije smysluplně, když žije harmonicky, podobně rodina, když je harmonická a žije smysluplně, tak není třeba autoritativně děti nějak zbytečně obtěžovat, protože oni sledují ty energie, sledují harmonickou nebo disharmonickou strukturu a intuitivně následují tu harmonickou. To znamená, že chceme-li děti nějak ovlivňovat nebo mít pocit, že na ně působíme, začneme u sebe a začneme u svého nějakého vnitřního klidu, harmonie. A pak už to dítě s námi komunikuje se zájmem. Jakmile tam vložíme do toho nějaký nátlak nebo manipulaci, byť jako s dobrým úmyslem, že máme prostě pocit, že to je, jak se to říká, že účel světí prostředky, že jo? To je ten, je to krčení. No tak to dítě je velmi citlivé a už to vidí. A pozoruje toho dospělého s takovým jako zvláštním Lehce se odtáhne. lehce se odtáhne, protože už vidí, tady někdo šije boudu. A protože tady máme Detoxikuj život, tak já jsem si dal kávu v rámci, děkuji. Tady Tvojí osobní šel někdo detoxikace. okolo lodi, já si detoxikuji kávou právě. To je můj způsob detoxikace od čaje, to kávou, zase od kávy čajem potom se Čajem. detoxikuju. A ten vlastně tahle ta otázka by vystačila na celou tu debatu, že? My bychom nemuseli ani ty ostatní otázky zkoumat, protože zde je jasný projev kontinua života, tak jak to třeba popisuje Lidlofová ve své knize Koncept kontinua. A ona říká jednoduchou věc, tento vesmír je moudrý, je inteligentní a pak, když tvoří nějaké tvory, spolu vytváří tvory,
tak je vytváří tak, aby opravdu v situacích, do kterých přicházejí. To znamená, tento vesmír není zlomyslný a nevytváří tvory tak, aby teda vůbec si s tím nevěděli rady. A když třeba tohle to dáme jako první předpoklad, ano, dítě je stvořeno tak, že je připraveno na situace, které nastanou, je na ně naladěno, tak pak připustíme to, že v něm jsou i zárodky jakési řešení těch situací. Že to tam je už. Že prostě stejně jako naše tělo se umí vytvořit ze spermie a z buňky mateřské, prostě to dělá, vytvoří se, my nemusíme to vést. My nemusíme přece vést, mluvit na ty buňky a nějak je přemlouvat, aby ještě udělali ruku, nohu nebo co. To prostě tak je. A stejně tak ten tvor je stvořen s jakýmsi vnitřním, s jakousi vnitřní moudrostí. A já nevím, je to, indiáni to přirovnávají k moudrosti rostliny, že jo? Tak zasadíš rostlinu. Možná to je to nejlepší odpověď na to vedení. Ty máš semínko rostliny. V semínku rostliny je už celá ta rostlina. Všechno tam je. Ona, její potenciál, její mohoucnost tam je. A ale ono je vlastně i zvláštní, že když máš to semínko, že o tom lidi vůbec nepochybujou, že ta rostlina vyroste. Ano. Vůbec o tom nepochybujou. Prostě ho zasaděj a nechoděj ho, že ho kontrolovat, vytahovat. Vědí, že nějakou dobu to potrvá a rostlina vyroste. Tak. A to, co my můžeme dělat, je vytvořit vhodné podmínky pro ten růst. To znamená, dejme tomu, že pro ty rodiče nebo pro dospělé je tam ta možnost tvořit ty podmínky. Tvořit bezpečný prostor, prostor, kde dítě může experimentovat, kde se může svobodně pohybovat, kde se může dotazovat, dotýkat, hmatat, zkoumat, chutnat a případně něco konzultovat, co ho zajímá. To znamená, když to dítě se obrátí s nějakým dotazem nebo s něčím, pak je klidně možné mu poskytnout tu informaci, ale neposkytovat ji nevyžádaně, protože pak, když dítě po té informaci neprahne, tak ona mu v tu chvíli nic platná není. Je to prostě, je to jako kdyby se někam přišel člověk a vstoupil a řekl, teďka já vás tady všechny naučím svahilsky. Jo, a jdeme na to. A nikdo by o to neměl. A my bychom tady tak seděli, říkali, no dobrý, ale my teď děláme něco úplně jiného. On, ne, svahilština je pro vás teďka to nejdůležitější, vy to jdeme nevíte. Na to. Jdeme na to. A takže opakujte po mně. No a my bychom řekli, mě si to tak uvědomuju, že to nejpřínosnější je to dítě komunikovat s ním jemně, pokud možno nezvyšovat hlas, nekřičet, nějak ho nestrašit, nepokoušet se ho v něm vyvolávat pocity viny nebo nějaké nedokonalosti, nějak ho obvinovat, že dělá něco na schvál, takový ty nesmyslný dospělý projekce a prostě to dítě pozorovat, sledovat a učit se ho jakoby učit se dovolit tomu dítěti, a to považuji za jedno z nejpodstatnějších vůbec věcí, aby ono mohlo sebe sama tak rozvíjet, že je mu umožněno dokončovat energetické fráze v té činnosti. To znamená, když si dítě rozehraje hru nějakou, není úplně dobré, když mu třeba řekneme, končíme, jdeme, musíme jít. Oblíkej se. Oblíkej se. Patrně bychom mohli říct, budeme muset odjíždět, dohraj si to, dodělej si tady to, co potřebuješ a pak půjdeme. A protože znám lidi, kteří to takhle dělají, tak vím, že to dítě si to dohraje za pár minut. To není, že by to dělalo ještě hodinu, že by zdržovalo. Ale to, že ho necháš dokončit tu frázi, je důležité proto, že ono si zvyká na to, že pracuje smysluplně. Že dělá něco, co mu dává smysl. Že to začne, provede to a také to ukončí. Skončí to. Ono chápe to, že teď to skončilo a jde se dál. Je něco jiného. A když tenhle ten přirozený jakýsi instinkt my narušujeme takovým tím netrpělivostí, už musíme jít, nechte toho, je tady bordel, ježišmarja, co jste to provedli, tak to z něj je potom člověk, který je účastníkem všech těch kurzů sebevzdělávání, protože on vůbec neví, co má se sebou dělat. On se nenaučil dokončit frázi. On vlastně pořád hledá, že mu někdo řekne, jak to má být. Jo? A je to ten paradox, že my tady taky to takhle jako povídáme, že jo? Jenže apel, a v tom se asi shodneme, náš je na to, že každý člověk musí najít svoje vnitřní vedení, vlastní, a ne se učit nějaký poučky od někoho. To znamená, toto považuji, ještě to jenom uzavřu, že nejde o to dítě vést, ale jde o to dítěti tvořit
vhodný prostor, přirozený, bezpečný prostor, vonavý, čistý, inspirativní prostor, ve kterém ono může dle své úvahy rozvíjet svoje dovednosti, schopnosti a znalosti. A především my tam zůstáváme vlastně jako, my bychom měli být v jistém smyslu, jak to slovo použít, já chci říct ochránci, ale není to přesně toho dítěte. My bychom měli být na straně toho dítěte jako rodiče. My jsme často na straně dospělých proti dítěti. Mm-hmm. Jdeme s dětskem po ulici, přijde nějaký člověk, řekne, kolik je ti let? A my řekneme, odpověz pánovi. Jo? A řekni mu to. A my neřekneme, pardon, vy jste se zapomněl představit. Jako, my vás neznáme, vy jste nějaký úplně neznámý člověk. Je možné, že syn se s vámi nebude chtít bavit, protože vy jste zapomněl, a kolik je vám, jako, kdybyste byl tak hodný. Jo? Místo toho máme takový to, tak řekni pánovi, řekni básničku, pozdrav. Jo? A jako by to dítě mělo zdravit první, jako by to mělo být nějaký pravidlo, jo, který tam kódujeme. Takže si myslím, že klid vnitřní, harmonie, tvoření bezpečného prostoru a jakýsi vnitřní zájem na tom sledovat, co to dítě dělá a jakoby určitý kontinuální vnitřní přesvědčení, že dítě nedělá věci ani náhodou, ani na schvál, že to není jeho záměr. To jsou projekce naše. A že se v tom snažit tedy vyznat a podpořit ho v tom zkoumání. To znamená vstoupit do toho neobyčejně bohatého vnitřního dětského světa. Jestli takhle jsem to řekl na úvod, možná trošku chaoticky, ale... Ne, řekl to skvěle. Já jsem ještě chtěla říct, že mě se opravdu osvědčilo a vždycky všem říkám, že když mluvíte se svými dětmi, klekněte si nebo dřepněte si. Pokud budete mluvit s těmi dětmi do očí, tak ta odezva je úplně jiná, než když se ten dospělej tyčí nad tím dítětem a vlastně mu dává jenom nějaké pokyny. A já jsem ještě k tomu tématu, Járo, chtěla říct jednu věc, že mně přijde, že spousta dneska dospělých dělá to, že se snaží jakoby do těch dětí tlakem natlačit to, co oni si představují, že je nejlepší. Jo? No. Že my vůbec vlastně nerespektujeme to, že ty děti mají nějakou svoji zodpovědnost nebo kompetentnost jako k sobě. Hlavně k sobě. Svoje vědomí. A ve chvíli, ano, kdy mají to svoje vědomí, tak je taky dobrý ho nechat rozvíjet a ne vlastně ho znásilňovat, když bych to řekla úplně progresivně, jak bych řekla znásilňovat tím, co my si myslíme, že je třeba dobrý, ale pro tu dítě v danou chvíli to vůbec být dobrý nemusí. No. Já, protože o tom 20 let hraju na jevišti, tak samozřejmě mám takový teďka veliký jako rozpaky, do jaký míry to mám teďka tady rozvíjet. Jo? Ale je tam jedna věc, kterou je potřeba si uvědomit, která je ošemetná. A ta ošemetná věc je v tom, že Toltéci označují náš způsob výchovy nebo vedení dětí ochočování. Označují to slovem ochočování. Naznačují, že tu původní divokou svobodnou bytost, kterou je každé malé dítě, ochočujeme, přizpůsobujeme tak, aby ono postupně zapadlo do už toho ochočeného světa, té civilizace, tak jak ona si zvykla mít ty představy, jak je to správné. Dá se říct, že vlastně tou individualitou. Rozumím ti. Utlačit. Ale prostě rozvíjíme ji podle jako potřeb vlastně té společnosti, časopisů, sociálních sítí. Tam jsou ty rady spotřebitelských hodnocení a všeho těch jako těch pomocníků, které neustále vlastně formují naše životy. A teď si říct tu klíčovou věc. Mm-hmm. Dítě, když se narodí, nemluví. Ještě nepotřebuje, nebo neovládá jazyk, řeč tak jako my. Má svůj jazyk, svoji miminkovštinu, že jo? Jsou lidé, kteří to zkoumají a zjišťují, že každý gesto toho dítěte de facto něco sděluje nějakou informaci. A pokud ten rodič je bdělý a trošku se, jako, dejme tomu, připustí v sobě, že to dítě nemává jenom takhle rukama, ale že opravdu ty pohyby mají nějaké i sdělení, no tak se s ním už můžeš domlouvat od malička docela pěkně s tím dítětem. My máme tendenci vtáhnout děti do toho světa slov. Třeba, já si myslím, že jedno ze zajímavých experimentů by bylo, kdyby lidé s dětmi taky občas mlčeli. Jo?
kdyby prostě měli společné chvíle. Děti si hrajou velmi zvláštně. Když pozoruješ děti, tak oni někdy opravdu mlčí a úplně mlčky si něco tam uspořádávají a jindy povídají. Ty děti, které už umějí mluvit, vydávají zvuky, i tam mluví za nějaký postavy. A oni to jakoby střídají, tyhle ty typy aktivit. A možná by bylo zajímavé, když ty děti mlčí, tak taky mlčet. Prostě počkat, až to dítě začne mluvit. Jo? Ne, že ten dospělý furt něco, tak co a jak, líbí se ti to? Ne, počkat. A teď co chci říct. To dítě je mlčenlivé zpočátku. Každý z nás byl mlčenlivá bytost na začátku. Mlčeli jsme, pozorovali jsme. Vnímali jsme. Vnímali jsme, naslouchali jsme. Sledovali jsme ty zajímavé porivy energií, které přitahovaly naši pozornost přirozeně v dětství a tam jsme něco zkoumali. Dívali jsme se na to, protože to bylo něco, co nás tu chvíli zajímalo. A pak to bylo třeba něco jiného. A my jsme z této přítomnosti energetické pomocí slov postupně přesouvali do projektu mysli. A ten přesun se považuje za tak jako přirozený a normální. A proto na něj teda upozorňuji. Že tam vůbec si nevšimneme té zvláštnosti, že my opustíme ty živé energie přítomné a vsuneme se do nějakých hypotetických konstruktů, který taky mají svoji energii, taky v nás vyvolají zájem nebo nezájem, nebo zmatek, jo, všechno možné. Ale už to není ten reálný moment. To znamená, jako bychom se z prostoru srdce, kdybychom to tak mohli označit, ano, otevřené brány komunikace, pomalu přesouvali do toho konceptu intelektu, který nějak uchopuje ten svět těmi slovy. A tam se děje věc, která je jakoby neřešitelná. Prostě, že dospělí chtě nechtě ochočují to dítě těmi slovy. Je to, prostě, jakmile já řeknu, to je nos, to je oko, to je brada, to je pusa, to jsou vlasy. No tak to vypadá, že vlastně pomáhám tomu dítěti něco pochopit, že ono se něco dozvídá a místo toho teď ho otesávám, teď ho oklešťuju, teď ho vtahuju do nějakého popisu reality. A já místo toho, abych tomu dítěti řekl, tady tomuhle tomu se říká nos, tady takhle zhruba tady. On tady nekončí, on pokračuje dál do hloubky, tam on pokračuje až k mozku, tam v tom mozku zpracovává ty vjemy. A ty zase posílají ty informace dál a my díky tomu nějak můžeme potom reagovat. Tady tomu, co kousíček, co vidíme, tomu říkáme oko. My to nevidíme celé. Ono je to tam schované, vlastně to oko. Ono by vypadalo strašidelně, kdybychom ho viděli celé. A my to takhle ale nevykládáme. Že? Mm-hmm. My říkáme, to je to, to je ono. To je to. A vzniká dojem, že se jednak něco dozvídáme a že to je nějaká pravda. Definitivní pravda. A takhle to vypadá jako legračně, když si řekneme jenom u toho. Mm-hmm. Ale my pak řekneme, to je máma, to je táta, to je láska, to je správně, to je špatně. Tohle se dělá. Tak. A my jsme ve světě slov. Konceptu života, od toho nádechu a výdechu. A tam jde o to, jak učit dětem, aby nebyly nasouvány do toho prostoru jenom intelektu. Protože my za vzdělání považujeme vlastně intelekt. Jo? To, že dostaneme intelektové nějaké znalosti. Taky tam máš první co? Český jazyk, matematika. A až na konci máš výtvarná výchova, tělesná výchova, hudební výchova. To je jako na konci, protože tyhle ty předměty, to nejsou ty erbovní. Ale právě tyto předměty umožňují tobě rozvíjet energii, radost, pohyb, zpěv, frekvence, zatímco ty ostatní tě vysušujou do toho... Vysávají. Rudolf Steiner přímo říkal, jako, že to vysouší to dítě, jo? Mm-hmm. Že ono vysychá, vlastně ta duše dětská, že vysychá v té škole. No a takže si myslím, že to, co je pro nás, pro dospělé, obtížné, abychom se zase do toho nezamotali ve smyslu nějaké viny, tak já radši na něj mluvit nebudu, abych něco nepoplet, že jo. Abychom jenom ale věděli, že jsou to takýsi nástroje popisu skutečnosti, která zůstává tajemstvím. Ta skutečnost. O ní my toho pořád moc nevíme, a když si čteme vědecké objevy o hmyzu, o rostlinách, o planetách, o vesmíru, o hmotě ve vesmíru, o frekvencích, no tak pořád čteme
že objevujeme nové a nové věci, že ty staré popisy vlastně neplatí, že jsme pořád překvapeni, se to mění. Pořád se to mění. Hmm. A toto, to vědomí té změny, je úplně protichůdné energii k energii slov, zejména podstatných jmén, která zachycují svět do pojmů, jakoby do definitivních pojmů, a zapomínají na ty procesy. No a tam si myslím, že se děje něco, co nevědomky předáváme dětem. Sami sobě to děláme. Sami sobě. Protože my klidně jsme schopni říct nějakou větu, já nevím, teď mě furt napadá, že jediným řešením je očkování. Ale to nechci tak do toho tahat teďka, do toho našeho povídání. Jsme schopni opakovat nějaké věty, nějaká slova. A vlastně vůbec je nechápat zároveň. Jejich dosah, jejich smysl. Že jakmile podrobíme ta slova zkoumání, budeme se ptát po smyslu. A to dělají děti. Děti dělají rodičům. A proč? A to? A proč? A proč? Jo, a ty postupně, buď to z toho, jako řekneš, tak už dost, prostě vyčí poč. A nebo si musíš říct, to je vlastně pravda. Oni odkrývají ty vrstvy, že jo? Oni to, tak. A my místo toho, abychom to si řekli, jejda, to je výborný. To je výborný, jdeme s nimi. Jdeme s nimi. Tak začneme to nějakým způsobem jako přesouvat do toho už známého projektu. Tak to jsem jenom chtěl ještě zmínit, že tady to je totiž, to je takový klíčový nástroj té hypnózy, který není pochopený. A proto potom se jako nechápe, jaká hypnoza, v jaký hypnoze, no ta hypnoza je v tom popisu už. Ta je v tom, že třeba my všichni říkáme pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Mm-hmm. No a co to je, kde to je? Kde to jako je? A tak to je to samé, jako jsme se bavili, míra a váha, že jo, o rodu. Ano. Jsou tam určitý prostě věci, určitá schémata, která zkrátka tím, že my o nich mluvíme a my je neustále živíme, tak jako to vypadá, že to je pravda, že to je realita. Ale přitom, pokud se podíváme za ně, tak realitou vůbec nejsou. A u těch dětí mě třeba fascinuje to, že oni se rodí jako hotové bytosti, že jo. A mě velmi často překvapuje, a musím teda říct, že i já, když se mi narodilo první dítě, tak jsem to chvíli měla, že my jim jakoby niterně nedůvěřujeme chvílema, jo? Že my vlastně se snažíme ty děti neustále nějakým způsobem trošku směrovat, chytat, rozumíš, pomáhat jim. A přitom oni, jak jsem zjistila, vědí přesně, na co jsou připravený, co můžou udělat. Mě až překvapuje, jakoby kolikrát my myslíme za ně dopředu, aby se náhodou něco nestalo a jakoby zachraňujeme je ve chvíli, kdy to vůbec není potřeba a nechceme uznat, že to dítě, když se někam vydá, tak se tam zkrátka vydává proto, protože je připravené většinou na to to vyzkoušet. Já si vybavuju, když jsem byla já malá holka a šla jsem s dědou, my jsme chodili do takového lesa, tam byly obrovské skály. A já jsem vždycky jako lezla na ten výčnělek a děda nikdy nic neříkala, jsem zase seskočila. A teď jsem zkoušela jako líst na tu skálu a říkám, dědo, zkusím to až nahoru. A děda řekl, zkus, jestli myslíš, že to je v pohodě. Ani to s ním nehlo. A proč to říkám? Ten paradox, protože zhruba za 14 dní, za měsíc jsem tou samou cestou, která vedla, jako by když jsme šli na houby nebo se projít, šla s babičkou. A je to strašně zvláštní, protože já se vydala k té skále, na kterou už jsem s tím dědou, že normálně lezla, děda mezi tím lelkoval, odpočíval, koukal a ozvalo se, Ježiš, tam nelez, to musíš spadnout, ať to ani nenapadne. A tady je to strašně krásně vidět, že vlastně, byť to samozřejmě babička myslela dobře, tak to vůbec dobrý není. A možná, že kdyby ona byla první, tak bych na tu skálu nevylezla, jasně. Járo. Protože tím, že byl první děda, tak mně se povedlo vlastně na základě vlastní kompetence tenkrát, yes. Zjistit, že to jde, že to dokážu, ale lezla jsem výš a výš. Ale kdyby na mě zavolala babička, tak si myslím, že bych to už pak neskoušela, nebo by to trvalo mnohem díl. Je to velmi podstatné. Ano, volá. Kdo první houkne a kdo jakým způsobem se k situaci postaví. A je to vůbec výzva rodičovství, je to hrozně fajn. Já existuje k tomu výborný film, jmenuje se Mimina. Já jsem to viděla, no tak. Znám, krásný. V tom filmu je mnoho odpovědí na to, o čem se tady bavíme,
A tam je to beze slov, všimni si. Film Mimina je udělaný bez komentáře, bez vysvětlování, jenom pozorujeme ty děti, vidíme ty akce a sami v hlavě si uvědomujeme, že to domorodé dítě všechno dělá samo. Že ta maminka tam jenom sedí, je přítomná, ona tam tvoří to bezpečné pole svojí přítomností, ale nezasahuje. A všechny ostatní ty kultury zasahují. Já jsem chtěla říct, já jsem viděla u Masajů, že oni tak jenom jako pozorujou a nic nedělají a zřejmě jsou asi připraveni zasáhnout, kdyby šlo o život, ale oni tím, jak jako s tím vůbec nepočítají, s tou možností, tam se nic neděje. No. Tam ty děti, opravdu roční dvouleté děti, když bych to řekla z našeho evropského pohledu, se tam potulují bezprizorně po té stepy. A teďko my tam přijeli vlastně na té misi a oni tam vozili v takových cyklech turisty. Že se podívat, jak v té vesnici žijou a ty lidi tam úplně se hrozili. Říkali, ježiš, tamhle je rybníček, tamhle je voda, jo, tamhle můžou být hadi. A všechno to tam je, jo, klacky, nebezpečí a ty děti, ale tam se nikomu nic nestane. Ne, jo, ty děti tam prostě se pohybujou, nikdo se neděsí, i nikdo ani nevytváří mentálně, že by se něco mohlo stát. A víš proč to je? Protože oni nejsou v tom konceptu mysli. Oni jsou v tom flow. Oni jsou v té energii, tady a teď. Ve své zkušenosti od dětství takhle to bylo. Tak. Je to v pořádku, pokračuje to stejně. Kontinuum prostě je kontinuální. Tak. A nikdo to jako neusekává, že? Ne. Takže ono to pořád plyne. Je to zvláštní. No Jaro, otázka. Takže jdeme na ní. No. S ex-manželem mám dvě děti. Ex-manžel. Já jsem si představil, že zemřel. Čteme otázku. Nemůžeme se dohodnout vůbec na. Aby se děti v tomto mohly cítit dobře, když každý týden žijí v naprosto jiném prostředí a jsou z toho totálně rozhozené. O tom docela hezky píše Redfield v Celestinském proroctví nebo v Desátém vhledu, kde vysvětluje, že každý z nás vlastně úkolem každého z nás je provést tu symbiózu učení maminky a učení tatínka. Každý z nás zažil, nebo každý třeba nezažil, jo, může někdo vyrůstat z jedné rodiče, někdo je sirotek, ale dejme tomu, že v tom většinovém modelu je tam maminka, tatínek a to mohou být docela různé bytosti. A nebo mohou být hodně podobní. To záleží, jak ta rodina, jak ti dva lidé se dali dohromady. A teďka ty děti, že jo, tam jdou k těm rodičům, vyberou si to, tu situaci, dejme tomu, že to tak jako je, že to je pravda. Dítě vstoupí do nějaké konstelace rodičů a to dítě tam jde zase vědomně, ta duše tam jde vědomně. Připustíme tu možnost, jo? Mm-hmm. Já netvrdím, že to musí nezbytně být pravda, ale dovedu si to představit jako, že to... Ví, do čeho vstupuje. To vědomí vstupuje tam právě proto, hle, to je zajímavé. Toto je zajímavé pole, do kterého vstoupí. Stejně jako lezeš na tu skálu. Mm-hmm. A teďka, některé to dítě si vybere velmi odlišné rodiče. Protože chce více zkušeností. Více zkušeností, větší šíři záběru. A ten Redfield říká, a naším takovým úkolem lidským je sjednotit to učení tatínka a maminky do svojí syntézy. To znamená, nenechat je v nás pořád zápasit. Ty rodiče. Šel po hlavě a maminka byla taková, právě ta babička, úzkostnější, že obála se. No a v nás pořád jsou. To znamená, někdo nám řekne, já nevím, nějakou takovou riskantnější nabídku a ten tatínek v nás, jdeme do toho. A ta maminka ne. Okamžitě, to by se mohlo nevyplatit, tady bychom mohli ošklivě narazit. A jsou tam oba. A jsou tam oba. A teď tam zápasí a ti lidé mají pocit, že v nich je jako rozpor. Mm-hmm. A ten Redfield říká, oni nevědí, že v nich diskutuje maminka s tatínkem vlastně pořád, to nekonečná, dokud my to nepropojíme, dokud to nesjednotíme. To znamená, tím chci říct, že tahle ta složitá situace může pro to dané dítě být vlastně požehnáním velkým, protože dostává naprosto odlišné přístupy. Je dobré, když někdo z těch rodičů ho na tohle upozorní. To znamená, když to dítě dostane informaci ve vhodnou chvíli, vhodným způsobem, že mu někdo řekne, ty máš ohromný dar, máš velkou možnost vybírat si
z velmi odlišných přístupů, který ti prostě ukazují tvoji rodiče. Ale teďka bude na tobě, co ty si z toho budeš vybírat. Ty budeš mít sobě problém, protože oba máš rád. Máš rád maminku, máš ráda tatínka, máš ráda oba. Nemůžeš jim donekonečna vyhovovat. Nejde to. Ty budeš muset se rozhodnout, co z toho, co ti dává tatínek, je skutečně taky pro tebe, pro tvůj život, to, co tě nese energeticky, a co ti dává maminka. Poznáš to podle toho, že ta část toho těch jejich učení tě povznáší, dává ti sílu, cítíš zájem, vysloveně tě to vede a vábí. Zatímco ta druhá část, která pro tebe není vhodná, ta tě sráží, ta tě unavuje, ona tě uvádí do zmatku. Ty to cítíš, že ty myšlenky tě najednou úplně uvádějí do chaosu nebo do pocitu provinění, nějaké nevhodnosti. A teď to tady říká v celé té košatosti. Někdo třeba by řekl, no tomuhle nemůže nějaký malý dítě rozumět. No, nemůže, kdo to ví. Dítě sleduje všechno okolo sebe od malička. Už v břiše všechno slyší. Ono to zná. To není pro něj nějaká novinka, že někdo mluví věty, nebo že někdo mu něco povídá. To prostě tak je, že jo. Takže říkám vhodným způsobem ve vhodnou chvíli pro to konkrétní dané dítě, ale říct mu, že to je vlastně perfektní situace. A ne to, to je hrůza. No tak ty vaši jsou od sebe. Chudáku, co ty s tím? No já tě chápu, ty musíš mít sobě takový napětí. Jo? A vlastně ty musíš spadnout. Je to ten děda a ta babička. To je vlastně úplně stejný přístup, jako když hodně se rodiče ptají na to, že když to dítě si přitáhne jakoby nějaký trápení a teďko, že jo, se dobře, anebo ho nechrlí, nebo o něm nechce mluvit. Prostě vidíme, že dítě není v nepohodě a oni vždycky říkali, jako, co s tím. A z mýho pohledu je ideální odvést tu pozornost toho dítěte k něčemu, co pro něj prostě je prospěšný v tu chvíli. Ano. To znamená, já se neptám, proč v tuhle tu chvíli akutní, proč se to dítě trápí a kdo ho trápila, jo, on tě majznul tímhle, to je hrozný, a nepláčeš tam s ním na té hromadě. Ale přijde mi mnohem lepší, jako se ho zeptat, co ti dělá radost, nebo z čeho máš radost, nebo hele, co tě nejvíc vždycky rozesměje, nebo jaký jsi měl nejlepší dneska zážitek. Ne ten nejhorší, ten nejlepší. A to dítě na to strašně rychle energeticky zareaguje a sveze se jakoby na té vaší vlně, protože vy s ním tvoříte to energetické pole, nebo my s ním tvoříme to energetické pole, a ve chvíli, kdy my se jako přidáme k té jeho bolesti nebo k té jeho úzkosti, tak to dítě úplně, jako to vidíš, to úplně zvadne a nabudíš tu energii neprospěšnou, která vlastně to prohloubí. Jo. A to dělá mnoho rodičů, že jakoby nás to úplně pudí k tomu, abychom teda zjistili, co mu je, kdo mu ublížil, řekni mi, jak to bylo, vysvětli mi to, jak se cítil. A to dítě se úplně propadá do takový tý jako nenálady, jo? To je na něm úplně vidět. A my jako ještě, a on mi to nechtěl celý říct a nechtěl mi to popsat, tak já vždycky říkám, jak si právě teď tady o tom řekl, když se to otočí. A když ten rodič, protože ty menší děti do těch 6 lety jedou přes to naše energetické pole totálně, to mám vyzkoušený, ty větší pak už se jakoby víc odpojují a mají to svoje, že jo, to většinový. Ale když u těch menších dětí dokážete, i když to dítě máte pocit, že je naštvaný a zoufalý, a jako vy to otočit a vy se vyladit do té energeticky prospěšné roviny, do toho, co vám dělá radost, a strhnete pro toto dítě, tak můžete během pár minut celou tu situaci otočit a to dítě vůbec jako neví, že ho něco trápilo. Jo? A pak se vám děje to, že vlastně jdete s tím rozradostněným dítětem někde venku, ono si poskakuje. To fakt mluvím i z vlastní zkušenosti. A teď se ti stane, že pozoruje ptáka, je úplně nadšený a teď řekne, jak jsem byl trochu smutnej ráno, to bylo to a to. To z něj jako vylítne a řekne, no a je to, jo, a už to tam není, už tam není ta energie. Takže já vždycky říkám k takovým těm hrůzám, to zní hrozně tvrdě, ale k takovým těm neprospěšným náladám toho dítěte, nepřidávejte se k ním. Snažte se naopak v tom dítěti skrze sebe, a to je právě opět úkol pro nás, zkultivovat tu linku, při který mu je dobře. Vy to můžete takhle otočit, ale ne těma otázkama, ale tím, že změníte tu energii u sebe a to dítě k ní připojíte.
No, mluvíš o tom, na co jsem teďka celou dobu myslel, že vlastně zase je ten klíč v těch rodičích. Jo? Teď to chci říct, že to a je, ten klíč je tady. Že tady někdo píše otázku, to dítě má strašný rozpor, ten tatínek, maminka, ale možná je to projekce té maminky nebo projekce toho tatínka. No, možná oni sami to prožívají nekomfortně, tu situaci, a přenášejí to na to dítě a neuvědomují si to. Že? Protože když si nalijeme čistého vína, tak většinou, když jsou ty dvě znesvářené strany, i já měla takovou zkušenost, to říkám, jak to je, tak v tu chvíli ten člověk si vůbec není schopen objektivně nějakým způsobem zvědomit, že to dítě opravdu reflektuje jeho. A ve chvíli, kdy my si to zvědomíme a kdyby i na tom člověku a vášně jako cloumají, jo, kdyby ti lidé si to jenom zvědomili a snažili se i na tom člověku, který vůbec dobře ideální není, našli něco k ocenění, něco, za co ho měli rádi třeba, něco, co na něm je fajn a upřeli na to tu pozornost a vytvořili tuto energii, je to složitá disciplína pro mnohé, jako opravdu je. Ale když se do toho dostanete, začněte to dělat třeba se sousedem, který vám dělá na schvály, a vy oceníte toho člověka a budete na něm vidět to dobrý, tak ta energie se okamžitě začne kultivovat a to dítě to chytí a začne být v pohodě a nemusíte vlastně proto nic víc dělat, než makat sám na sobě. To tak je. Je, no. A to je většinou jako, že se hrozně lehce ukazuje na ty lidi. Ten mi ublížil, ten mi tohle udělal, hele, ty se ke mně chováš, ale zkuste to otočit skrze sebe, ono to opravdu funguje. No, já jsem si vzpomněl, pořád mi tady běží hlavou ta historka od Vlády Kafky, jak mu přivedli rodiče holčičku, která měla několik nádorů v hlavě. A rodiče byli samozřejmě ustaraní, že jo, přišli s tím, že holčička asi umře. A on, ten Láďa, tyhle věci v něch byl často velmi nějak prospěšný. No, tak chvilku tam se s nima bavil a pak jenom říkal, můžu s holčičkou zůstat o samotě chvilku. Oni řekli, samozřejmě. No a on řekl tý holčičce, co by si přála? Aby měli radost, ne? Aby se maminka občas usmála. Ona pořád pláče. A já si myslím, že jsem toho příčinou. A mě to nedělá dobře. Já jsem z toho potom vlastně nemocná. A ten Láďa jí řekl, nemocná nejsi ty, ale maminka. My musíme léčit maminku. A domluvili takovou jako hru, že ta holčička léčila maminku. On to domluvili s tou maminkou, aby jako věděla, že to tak je. No a holčička se uzdravila, ty nádory zmizely. A teď to zní jako pohádka, že jo, každý řekne, no, tak to je nějaký nesmysl. Tak asi tam ty nádory neměla. Ale proč nemůžeme připustit sobě právě tuhle sílu těchto energií, tu harmonizační sílu, jo, která se najednou projevuje v těch životech a je tou energií, která nám teď velmi chybí v prostoru, tak jak je, v prostoru zmatku, teorií, názorů, odborníků, kdy jeden odborník popírá druhého způsobem, který ani člověk už nechce tomu věřit, že je to možné, že oba jsou ze stejného oboru, už to působí jako absurdně. A v tomto světě chaosu, střetávání, soubojů, nadřazování, autorit, který budou říkat ostatním, co jako mají dělat, o to víc a vzájemnosti, a já vždycky v té vzájemnosti slyším tu jemnost, jo? V té vzájemnosti. A čím budeme zjemňovat tu komunikaci vůči sobě, vůči tomu partnerovi, který třeba nás rozčiluje z nějakého důvodu, vůči dětem, vůči prostoru, tak si můžeme být jistí, že už to zjemnění samo přinese posun v tom, jak to budeme vnímat. Mm-hmm. Protože my jsme velmi tvrdí právě v těch slovech, právě v tom, čemu se říká tvrzení. Používáme tvrzení, potvrzení, stvrzujeme věci a opravdu ta tvrdost, která tam je, ona vypadá jako, že není hmatatelná, protože je v těch myšlenkách, jenom v těch slovech. Ona se velmi rychle právě ukáže, že jo? Ale byla odpověď právě Ješuji na otázku, co hlavního můžeme dělat. A jedna z jeho odpovědí je změkčovat to tvrdé. A já jsem nad tím mudroval tehdy, když jsem to poprvé uslyšel před lety a říkám si, co on mohl myslet, jako to tvrdé. Co jako můžeme změkčovat? A pak jsem pochopil, že jsou to ty myšlenky. Že jsou to ty představy naše, které jsou velmi tvrdé. A často jsou úplně nepružné, neoblomné.
úplně vůbec jako ty tomu člověku řekneš, tak připustíte prostě myšlenku třeba, že by ten váš partner taky mohl mít pravdu. No tak to! V žádném případě. Jo. A ty tam vidíš tu zavilost, tu zatvrzelost, která v tom člověku je. A zjemňovat toto tvrdé, které nás, protože prostor, tak a my tím tou tvrdostí, těma svýma záchvatama, těch slov, definic, pojmenování, toho jako mít pravdu. Na mě je to definitivní. Definitivní. My tím způsobujeme zranění nejenom tomu prostoru a těm ostatním, ale sobě. A pak se necítíme, co rozčuje, pořád nás něco dráždí, protože my sami jsme hranatý a ve chvíli, kdy se staneme tekutými, jako ta voda, když se budeme učit, když jsme jaka na vodě, tak voda žádá, aby teď bylo o ní promluveno. Voda nám ukazuje přesně ten princip, kterým my můžeme... Té změny i toho přizpůsobení se. Přizpůsobení se, jakékoliv situaci. Vyplnění jakéhokoliv prostoru. Překonání jakékoliv překážky. Svobodné vrhnutí se vodopádem do veliké hloubky. Beze strachu. Bez jakýchkoliv obav. Jo? A teď ta voda nás může učit to, abychom byli jako voda. Abychom jemně proudili, abychom nezastavovali proud. Já když jsem si hledal slovo pravda české, co je jeho obsahem, tak jsem pochopil, že je to proudění, že je to proud. Že pravda spočívá v tom proudění, že pravda nemůže být prosto nepřirozená. Je pro ně úplně něčím, co je v rozporu s jejich povahou. Že? Tak když se učíme tomuhle plynutí, věnujeme se té vodě, meditovat na vodu. Já si myslím, že když člověk žije v těžkých vztazích a žije v nějakým pocitu jako napětí, spojovat se s vodou, meditovat na vodu, stávat se vodou. Tady tím se mi připomněl jednu otázku, kterou nám položila paní, a ta se ptá. Mám chlapečka, je velmi citlivý, je to nádherná bytost, je mu 5 let. Jak to mám udělat, když zhruba za rok vstoupí do systému, aby ho to co nejméně poznamenalo? Existuje, doporučuji mamince, ať se podívá na knihu Osho, duchovně nevhodný učitel, kde Osho popisuje svých prvních 6 let života, kdy žil u babičky a u dědy, a každý večer slyšel rozhovor za zdí, kde dědeček říkal, měli bychom ho něco naučit, když nám ho svěřili. A ta babička vždycky řekla, připadá ti nešťastný? A děda řekl, to ne. A babička řekla, tak ho nech bej. A ten Ošo si tam chodil, pozoroval ty potoky, ptáky, vodu, všechno. A když pak byl ve škole v systému, bylo mu 8 let, tak on tím, že měl velmi krásně vybudovanou vnitřní bytost, tak tam je popsaná ta situace, že jo, a taky tady zopakujme. S tím učitelem. To je nádherná. A to je pro tuto maminku, jakou to dítě může mít sílu v těch 8 letech. Vnitřní sílu, pokud vlastně do té doby je podporované. No. No a tam se prostě stalo, milá maminko, že Ošo seděl při hodně matematiky a učitel tam vykládal nějakou úlohu a on koukal takhle z okna ven, ten Ošo, na nějaký strom, který tam velmi hezky se vlnil. Za oknem, ve větru, a ten učitel mu řekl, co to děláš? A Ošo v klidu mu řekl, pozoruji strom za oknem. A ten učitel řekl, teď je hodina matematiky. A ten osmiletej Ošo řekl, neznám žádný předpis, který by zakazoval při hodině matematiky pozorovat strom za oknem. Je takový předpis? Ten učitel řekl, si drzý. A Ošo řekl, já navíc znám řešení té vaší úlohy. Já vás poslouchám, já vím, co říkáte. A znám správný výsledek. A on, jo, no tak mi ho teda řekni. A Ošo mu řekl správný výsledek. A ten učitel řekl teda už hodně dobrou věc. On mu řekl, dobře, to si odpověděl správně, ale stejně tě potrestám. A trest tohohle učitele, který byl sadista, spočíval v tom, že dal takhle dětem tušky mezi prsty a pak jim stisknul ty prsty, aby to hodně bolelo. A tenhle osmiletý Ošo mu řekl, v žádném případě si nedám líbit žádnou vaši surovost. A to už ten učitel opravdu nevydržel a řekl, kdo si myslí, že seš? A Ošo mu řekl, v této třídě není místo pro nás, pro oba. Dosáhnu toho, že vás vyhodí.
a ten už toho dosáhl v 8 letech. Takže já bych se o toho chlapečka nebál, maminko, protože si myslím, že jakmile tam pustíte strach do toho prostoru, tak vyzáříte nedůvěru ve schopnosti svého syna. On to ucítí. Pro děti podle mého soudu je velmi zhoubné, když rodiče vyzařují nedůvěru v jejich schopnosti. Nebo když o nich dokonce mluví, v přítomnosti těch dětí mluví o tom, on je pořád takovej tohle, on padá, jemu to nejde, on je takový nešika. Jo, takový tyhle ty věty, které vypadají nevinně a vlastně formují celý budoucí život toho dotyčného dítěte. Takže podporujte syna, podporujte ho, učte ho používat prostor srdce, aby konzultoval všechny otázky se svým srdcem, aby vyjadřoval pravdivě to, co cítí, aby se vůbec neostýchal jakéhokoliv dospělého člověka, sdělit mu bez drzosti, v klidu, zřetelně svoje pocity a svůj názor na věc. A pakliže to tak je, jak říkáte, že ten syn je velmi citlivý a je perfektní, tak si myslím, že on má velkou šanci jak si takhle pokračovat dál. A když není když se nedostane do té pozice toho boje, toho rebela, který to tam bude muset jako všechno vybojovávat a bude, tím pádem se dostane do toho tlaku a bude to pro něj složitý. Když zůstane v té čisté své pravdě, v prostoru svého srdce, tak to prostě bude vyjadřovat. A když se to někomu daří, tak existuje zvláštní zkušenost, kterou všichni známe, že když takového člověka potkáme a on takhle s námi třeba mluví, nebo s ostatními, tak on tam zůstává ten klid v tom prostoru. A vám to vlastně jako brání v tom se rozčilovat, nebo najednou to prostě... Je to nepříjemný. Najednou jako si řeknete, vyprchá to. Najednou si řeknete, teď má pravdu ten kluk, nebo vlastně jo, že jo, co má být. To znamená, podporujte jeho vnitřní sílu, jeho osobní moc a podporujte to, aby konzultoval se svým srdcem situace. Aby se opíral o tenhle ten vnitřní hlas, o tu navigaci, která je vždycky s námi a nikdy nás neopouští. Je to součást naší bytosti. My můžeme to neslyšet nebo a tak dále, ale vždycky ten hlas tam je a když jsme ochotni mu naslouchat, tak on mluví. A čím více jsme ochotni mu naslouchat, tím samozřejmě on mluví a my už jako jsme v tom přítomni pořád. Takže věřím tomu, že syn klidně může systémem krásně projít. Bez následků nějakých větších. Ne, opravdu to, co do těch dětí vložíme zhruba do těch 6 let, tak to tam zůstane pevně ukotvené a právě proto, když se snažíme i do 6 let jakoby ty děti nějakým způsobem formovat anebo do nich vkládat i strachy nebo jim vyčítat jejich chyby, to je taky téma. Mimochodem tam je také otázka, jak se díváme na chyby, takže to bychom mohli navázat. Tak se potom děje to, že ta bytost úplně ztrácí takovou tu svoji jako niterný přesvědčení o tom, že vlastně je silná. Silná individuální bytost, která zkrátka může tvořit to, co žije. Jo, tyto děti potom vlastně spadají právě do role takových těch obětí, které neustále si myslí, že vnější podmínky utváří tu jejich realitu, kterou budou žít a nejsou pak schopny docela jako dlouhou dobu, když to někdo ještě podpoří, tady tu neprospěšnou rovnici, se z toho dostat. Takže když budeme našim dětem dávat to podvědomí o té jejich síle a budeme je v tom podporovat, tak oni si dokáží jako opravdu v těch situacích poradit. A teď je taky podstatné k tomu jenom jemně dodat, že nejde o to pěstovat v tom dítěti tu rovinu ega, toho jako, že uspěje, vyhraje, budeš první, ty to prostě všechno, všechny jako, o tom to není ta hra. Ta hra je o tom, že ty jsi v pořádku. Tak jak jsi stvořen v pořádku. Ty jsi tak, jak jsi v pořádku. Jo? Ty nemusíš nic přidávat k sobě samému, takový, jaký jsi. Ty nemusíš k sobě přidat titul, diplom, já nevím, co všechno, potom v dospělosti. Vůbec to není potřeba. Jsi v pořádku tak, jak jsi, protože jsi láska, jsi harmonie, jsi tvorba celého vesmíru, jsi průsečíkem, průnikem všech tvořivých energií, které spolu vytvářejí proud života a jeho jednotlivé formy. A v tomto smyslu jsi v pořádku.
To jsem jenom chtěl k tomu dodat, jo, že zase pro některé rodiče, kteří jsou ty motivační, tyhle věty by mohly jako vést takovým tomu, jdeme na to a dokážeš to. Jo, že vlastně oni to myslí dobře. Jak to říká ta Naomi Aldortová, ani netrestat, ani nechválit. Jo, ona říká, ani zbytečně nechválit. Nechat plynout. Nechat plynout, ocenit ve smyslu toho, že vy dítě upozorníte, že to vidíte, co ono dělá, vidíte jeho úspěch, že jste to zavnímali, ale nemusíme kvůli tomu hned mu koupit prostě 10 bomboniér a jako za to, že se mu to povedlo. Ono vlastně jako by se, jako se snaží, že jde v té cestě, ne k tomu výsledku. Řekněme si Ester Ledeckou, které se ptali, jaké to bylo vyhrát tu olympiádu a ona řekla, pro mě ten pocit skončil průjezdem v cíli. A to potom, to už je taková hra. To je ta hra ega. A to je samozřejmě téma, které bychom mohli dál rozvíjet v tom smyslu, jak je náš ochočovací systém postaven na tom, dejme tomu egu, na energii toho být nejlepší, vyhrát konkurs, porovnávání, závodění. Váš už chodí, náš ještě nechodí. Kolik mu je? To už by měl. Jo, už mluví, ještě nemluví. A už, aha, ve třech letech. Tady z toho já mám opravdu, jako dovedu pochopit, jak tě to může semlít, jo. Ano. Protože já, byť jsem vlastně měla syna pozdě, je mi jako dost let na to prvorodičovství, tak stejně jako byla jsem až překvapená, jaký tlak je vyvíjen na ty novopečený prvorodičky, když se vám narodí to dítě a teďkon vy chtě nechtě se dostanete občas do komunity nějakých žen. Ať už sedíte v čekárně u lékaře, nebo sedíte na nějakém kroužku, jo, nebo na tom plavání, to je jedno. Zvláštní, ty jo, jak my místo spolupráce, podpory a laskavosti jako porovnáváme a bojujeme. Teď jsi mi to tímhle hrozně připomněl, hodně připomněl, protože já jsem se synem vyrážela na takový kroužek, tenkrát mu byl rok a půl a bylo to takový, že já jsem žila v tom, že ho vypustím, já tam budu jako ten bod, on se tam jakoby potuloval nebo potuluje a teď ty děti různě mohly poznávat a šlo o ty barvy, chutě, jo. Ale byly tam ty rodiče, bylo takový pěkný, byly tam jen 8, bylo to fajn, ale bylo to fajn jenom do té chvíle, než to začalo, protože vlastně v tu chvíli ty maminky, jak asi opravdu jsme v tom systému a jak si to leckdy neuvědomujeme na první dobu, začaly jako závodit. Takže lektorka vlastně zadala třeba úkol ve smyslu, že tam dala nějaké natrhané vlčí máky a děti měly si je počahat, kouknout, podívat se a tak dále. A teď tam byly ty maminky, co teda to přijmuli, jak to je a seděli. Byli jsme teda dvě. A zbytek maminek začal jako ty děti postrkovat k těm mákům, brali jim je, cpali jim je do ruky a čuchni si, koukni, jo, teď i s tou rukou. A byla to neskutečná škola. Kdy si člověk uvědomil, že tady v tom, co se děje na takové, dalo by se říct, legrační úrovni, to vůbec legrační není. A že tady to právě v nás vyvolává ty pocity, kterými pak jako dospělí lidé musíme řešit. A tenkrát jsem tam seděla a poprvé a naposled teda a došlo mi, že vlastně to vůbec není pro mě ta cesta. A došlo mi, jak jsme často jakoby vtahováni do těch energií, které vůbec prospěšný nejsou a jak je na nás vyvíjený ten tlak, ten vnější tlak, že jako aspoň aby se snad to dítě zavděčilo těm ostatním, jo, protože se tam ozývalo, Lojzík už mák jako no drží, jasný. Už ho mačka, a kolik je vašemu, o 2 měsíce je starší, jo, a on k němu nejde, on se bojí těch máků, jo. A teď to bylo tak absurdní, ale oni to brali tak vážně, že vlastně ti dojde, že tady v tom sevření se může odehrávat náš život. No jasně. A je to zdrcující to vidět. A tam jde nejenom o to, že jo. To není prospěšné. Tam jde o to, že to je považováno za přirozené. Že to je normální. No, dokonce no. Někteří lidi řeknou přirozené. Přirozené. To je přirozené, že ty děti soutěží.
To je přece přirozené, že do děti závodí. Ono to není vůbec přirozené. Není, jo. No. Není, to ty malé děti nedělají. Ty malé děti, když si spolu hrajou, tak tohle to nedělají. Jo. Ale všimni si, že to v nich i lety už ty rodiče podporují. To přidej. Celou dobu, o čem mluvíme, celou dobu, o čem mluvíš, pořád mi běží v hlavě ta myšlenka, že problémem je, že často rodiče, kteří počnou děti, nejsou sami dospělí. Oni nedozrají. Oni zůstanou těmi dětmi, ale ne v tom dobrém smyslu kristovském, pouze jako děti vstoupíme do království. Oni zůstanou dětinští. Jo? A ti lidé jsou dětinští a do toho ještě mají dítě. Teď do něj projektují všechny svoje nějaké plány nebo co, které se jim nepodařily. Všechno, co se jim kdy nevydařilo. Co se jim nevydařilo. Svoje frustrace si na něj vylejou, protože vůbec, kdo to asi ví, když třeba já nevím, mám kamaráda, on pracuje jako terapeut autistických dětí a nebo pracuje s rodinama, kde je nějaký autismus, poruchy autistického spektra. A on třeba doporučuje těm lidem, kteří mají třeba takovýto dítě, který má tendenci se sebe zraňovat, nebo je takový, je to s ním těžký, protože opravdu má výbuchy energií, tak on vždycky říká těm lidem, vy nemůžete před to dítě předstoupit přímo z té ulice. Vy nemůžete tak, jak jedete z práce, s tou rozbitou myslí, roztrhaným vědomím, nemůžete před to dítě takhle přestoupit. Vy někam musíte jít nebude ke stromu nebo k vodě. Tam meditujte. Vy se srovnejte. A teprve v momentě, kdy jste v jemnosti a v klidu a v harmonii, předstupte před to dítě a vy uvidíte, že ono to okamžitě zaregistruje. Bude okamžitě zaujatý tím, že přicházíte v tom míru, v klidu. A ne s takovým tím, to zas bylo dneska, tohle. A to dítě se praskne hlavou do zdi. To začíná tam, že ty rodiče jsou v hlubokým vnitřním napětí, jsou v jakýmsi neklidu, který si ani nepřiznají často, takže říkají, my jsme v pořádku, my jako rodina, hele, my tady vztah je perfektní, akorát to dítě pořád nevíme, proč je tak nemocný, že jo. No. A dokud ty lidi nepochopí, že když je dítě nemocný, tak asi tam něco v pořádku prostě nebude, jako v tom vztahu, to se nedá nic dělat, je potřeba na tom zapracovat, jako poladit. A ještě jsem měl říct jednu věc, když jsi tam mluvila o těch dětech. Jak si hezky o tom povídala, jakmile vidíme, že naše dítě vyhasíná, že přestává zářit, protože normálním stav dítěte je, že září. Dítě, když si hraje, září. Svítí, baví ho to, skotačí, je veselý, je ohromně naplněný tou svojí aktivitou a úplně předává tu radost. Jakmile toto přestáváme vidět, jakmile dítě je zaražené, divné, začne se dívat pohled, jakoby úkosem, nedívá se přímo, dívá se, otáčí se při pohledu, jako odvrací se částečně, no tak si rychle klaďme otázku, co není v pořádku v komunikaci. Protože tam v tu chvíli mizí základní radost ze života a pak už nastává ta myšlenka, že to je utrpení ten život a že to je všechno bolest a že to jinak nejde. Poznání, ale to začíná tam, kde tuhle elementární původní radost každého štěněte, každého dítěte, tvora našeho psa 13-letého, který pořád se raduje, když nás vidí, pořád má tu radost, byť už sotva chodí, že jo, ale tu radost má jako elementární. Dokud je tam ta radost, tak je touha po životě. A pak to funguje, pak je to zdraví. Pak je zdraví, protože radost, zdraví, určitá dravost, ta zdravost patří k tomu životu, že jo. A jak tohle to mizí? No tak musíme rychle zkoumat šamanskou otázku, kdy si přestal zpívat, kdy si přestal tančit. Jo, když je smutný indián, tak šaman říká, kdy si přestal zpívat, kdy si přestal tančit. Kdy se to stalo? Co se stalo? Protože najednou tam není ta radost. Jak tam není radost, přátelé, tak to není v pořádku. My jsme si už tak zvykli na takový živoření, na tak pitomé životy. Na to, že všichni se za něčím honí a splácejí svoje půjčky, hypotéky a nevím co všechno. Bojí se, jestli budou mít na nájem, jak nám teďka zdraží energie, jestli to my už jsme si tak zvykli na nesmyslný život v jakémsi tlaku, nátlaku a útlaku, že jsme zapomněli, že tady my jsme přišli oslavit život. My jsme sem vstoupili proto, abychom se radovali, abychom oslavili nádhernou planetu, kterou máme k dispozici k obývání, která je prostě překrásná. A zatím nevím o lepší ve vesmíru, tak nevím prostě, proč bych se... Tohle je prostě nádherný prostor.
A my jsme tady o to, abychom to oslavili, abychom to ocenili. To je starý toltecký princip. Člověk je tu proto, aby oceňoval krásu. To je jeho úloha. Ono vlastně je to potom ve chvíli, kdy i dospělý člověk, jakoby takhle z toho dítěte, dejme tomu, že se na něj působí neprospěšně, jo? A to dítě dojde do nějakého určitého bodu, kdy se teda jakoby osamostatní a přijímá teda to, že ho může hodnotit a že ho vlastně definuje to okolí. No. Ty vnější podmínky. Lajky, dislajky. Lajky, no co kdyby, jenom lajky, že jo, ale tituly, vztahy, jestli v určitém věku dělá tohle, nebo teda ještě tohle, jestli už má byt, jestli už má auto, jestli už je hotová autoškola. A teď má ty jako úplně, to jsou kůly, jo. Já tomu říkám, to jsou prostě kůly, které jsou zaražené jako do té bytosti a jde po těch kůlech. A pak teda sedí v práci, která ho vůbec neuspokuje, ale teda mám práci, když se někdo zeptá, tak jo, mám práci a dělám to, co jsem vystudoval, to je taky, že jo, důležitý. A čím víc přikládáme jakoby důležitost tady těm věcem a čím víc se necháme jako bytosti definovat těma vnějšíma podmínkama, tím větší vzniká v nás přetlak. A vždycky nastane bod nebo doba, kdy se to nějak projeví. Jo. A to jsou pak ti lidé, kteří prostě někteří ve 40, někteří v 50, ale někteří i píšou i v 80. Jim dojde, že vlastně nežili. Že oni žijou cizí život, jakoby scénář, který jim teda někdo takhle dal do ruky a řekl, tenhle je správnej, vydej se tudy. A najednou tam jako jsou a to jejich vědomí se začíná nějakým způsobem otvírat a situace může přijít kdykoliv a oni zjišťují, že už to takhle nechtějí. Ale protože to trvalo tak dlouho a protože to má v jejich životech už takovou tu pseudodůležitost, tak je strašně. Obdivu každého, kdo to dokáže, jo? I potom v tom dalším věku. No v tom je tady požehnaná situace, ve které dva roky žijeme, že ona je tak jako zvláštně zablokovaná, tak zvláštně jakoby přízračná vlastně, protože se realita se velmi rozchází s popisem. Velmi. S popisem reality. Tam už je velký, teda obrovský rozdíl. A ti lidé, kteří žijí pouze v tom popisu, tak vlastně už ani to, oni vlastně odmítnou to, že ta realita je jiná, protože ní nevidí, ne, ale nechtějí vidět. No ale jenom chci to říct, že ta situace je vynikající proto, že najednou jsme stlačováni k tomu, že stejně nakonec se musíme zeptat toho svého srdce. Protože je tolik podnětů ze všech stran, tolik různých odborných názorů protivných, že kdybychom tomuto měli dávat jaksi pozornost a váhu, tak se musíme uvnitř jako roztrhnout. A nebo se musíme přiklonit na jednu tu stranu, ale pak se ptáme navzájem zase jako společenství. Jo? Buď to se roztrhnu. Komu teda mám věřit? Nebo se rozhodnu, že věřím teda někomu. Tak tady to je moje parta, to je moje náboženství, to je moje sekta. Tohle jsou nepřátelé. A roztrhneme tu to společenství. A nebo můžeme se stoupit do prostoru srdce, ve kterém není spor. Srdce nevede spor. Srdce nevede žádný spor. Tam není předmět sporu. Jo? A tahle situace nás najednou, nebo aspoň jak já to sleduju hodně v okolí u lidí, který znám, a oni už to... A právě díky tomu, jak to trvá dlouho, jak je to vlastně... Kdyby to bylo krátce, tak ono se to odfouklo, řeklo se, tak je to za náma a jedeme dál. Ale ono najednou se to zase... Ono už to takhle dál nepůjde. A co teď budeme dělat? Že? A to je to, o čem se teďka tady bavíme, kde právě těm dětem, protože existuje, nevím, jestli takové otázky tam máš, ale já znám teďka několik rodin, nebo docela už dost rodin, kde dítě v věku třeba od 5 do 14 let, tak zhruba ty děti, říkají větu, bylo by lepší, kdybych nebyl. Bylo by lepší, kdybych nežil. Ty děti vlastně nevidí smysl v tom, aby tady žili. Oni v tom prostoru, dneska zrovna vyšel článek, že jo, narostlo problém psychický, problémy u dětí školních. Extrémně, protože to nezvládají tu situaci, už tomu nerozumí, pořád jim někdo něco zakazuje, přikazuje, ale oni tomu nerozumí, to srdce tomu nerozumí. Srdce chce jít za kamarádem přece, nebo se obejmout s dědou,
A ne slyšet větu, to nesmíš, teď tam, ne, to nejde. Teď ne. No, teď ne, to teďka pochop, že jako proto. No a ty děti už toho mají dost. Oni to, zdá se, že se dochází na nějakou, určitou hranici. Určitou hranici. A ta hranice je buď to prolomení, že jo, do toho problému, nebo sebevražda, což taky vlastně velké množství dětí, myslím, že dvojnásobek sebevražd mladistvých je za minulý rok oproti předchozím letům. A nebo, a tam je úloha těch rodičů, proto se tady o tom jsem se jako rozhovořil, podpořit ten prostor toho srdce. A upozornit to dítě na to, že ano, žijeme tu nějakou formu života, pro kterou jsme se na nějakou dobu rozhodli, jakési civilizace, která je založená na poměrně nelítostném, nemilosrdném principu existence bez soucitu, protože kdybychom byli společenství založeno na soucitu, tak tu nemůžeme mít série miliardářů a miliardy nebo miliony lidí, kteří jsou na tom blbě, jsou na tom velmi špatně, protože bychom neustále vyrovnávali tyto rozdíly. Museli bychom cítit neprospěšnost toho, že když se nedaří části toho společenství, tak se to promítne do celého společenství. A když budeme pořád obdivovat takové ty kvazi, jakože úspěšné lidi, kteří vydělali nějaký peníze a zmocnili se většiny planety, tak a bez soucitu, bez jakéhokoliv soucitu, bez sebereflexe, tady zdražují elektřinu, zdražují plyn, nám to jako oznamují ti sami lidé, kteří volají po ohledu plnosti, volají po zodpovědnosti, mějte na paměť zdraví ostatních, prosím. Ti sami lidé, neboť to jsou ti sami majitelé těchto zařízení, ti sami lidé zdražujou, nemilosrdně přitahujou šrouby lidem, tak už říct tomu dítěti, ano, je to takováhle forma, do které jsme z jakéhosi nevědomí, z jakési nepozornosti vstoupili. Ona se nám dočasně zdála zajímavá, tato hra. A my teď vidíme, milé děti, i my dospělí vidíme, že ono to moc zábavný už není. My bychom měli znovu se podívat na to, abychom vytvořili prostor pro děti. My jsme vlastně ukradli svět dětem. My jsme si udělali svět pro dospělí, pro svoje úspěchy, pro svoje ega, pro předvádění se někde na nějakých molech. Všechno jde změřit. Zvážit, poměřit úspěšnost. Modní policie vyhodnotí oděvy. My jsme si začali hrát na nějakou osobní důležitost, na velkou spupnost. A my se můžeme podívat, děti, jak tady žijou ta společenství na planetě, která existují spolu s námi tisíce let. Jsou to spíš taková kmenová společenství nebo takové obce určité, kde lidé žijí v nějaké pospolitosti, nebo ostrov Takile třeba na jezeře Titicaca. Já jsem přijel na jezero Titicaca na ostrov Takile. Teď nás tam někde ubytovali v nějakém hostinci, do jiného hostince jsme se šli najíst. Muži tam neustále pletli ty svoje, tam oni tam pletou. A my jsme se ptali, jestli nebude jako někdo z těch smutnej, z těch ostatních lidí, že my bydlíme jako ti běloši, bohatí tady bydlí u tohohle Fernanda a ne tam u toho. A oni nám řekli, ne, tady se ty výdělky rozdělují. Tady vlastně je úplně jedno, u koho kde zrovna bydlíte? Někdo je, protože ono se to celý dá dohromady. A my se po to potom podělíme, takže nikdo nikomu nic nezávidí. Všichni to všem přejou. A my to máme takhle právě proto, aby ty lidi si nezáviděli, aby zbytečně se nehandrkovali. A samozřejmě už slyšíte ty hlasy toho ega. No a to se tam potom v tom vezou, ty neschopný, že jo? To by se potom... Ty nic nedělají, ty by z toho tyli jenom paraziti. No, tím ten člověk mluví o sobě vždycky. Vždycky ten člověk mluví o sobě, o svém světě, který on vytváří. A tam je vytvořený prostor harmonie, společenství. Nikoho to ani nenapadne. Tam jde o to přesně, jako u těch Masajů. No. Ono je to prostě nenapadne. On by na tebe koukal ten Indián a říkal by, co, jako... Co myslíš? Jak to máš? Jak to myslíš? Jak strach? No, nevědi. Jakže by někdo něco nedělal? Všichni dělají. Samozřejmě, jako, to je pro všechny dobrý. Že jo? No, a teďka někdo řekne, to je nějaký komunismus tadyhle na blblej, co to tady vymýšlíte, že jo? Přitom je to původní lidský společenství. A tak já bych řekl těm dětem, pojďme se podívat, jak žijou tyhle lidi. Pojďme se podívat. Dneska konec konců existují dokumentární filmy, třeba Život křováků. Ta holčička,
dejme tomu, máme tady film Mimina, pak máme Příběh křováků, nádherný dokument. Máme dokumenty o Masajích, existují dokumenty o domorodých společenstvích, o aborigincích. Tam můžeme vidět opravdu nádherné zprávy o životě, o způsobu, o přístupu. A o té přirozenosti. O přirozenosti, no. O vzájemnosti, o tom společenství, které se navzájem podporuje a děti prostě patří do toho společenství a nikdo z toho společenství nevyhání. Vemte si to svoje dítě, prosím. Paní, to je vaše dítě. Tak si ho prosím vás jako laskavě odvejte. Vemte. Ne. Každé dítě patří ke komukoliv dospělému v tom společenství a je v tom bezpečném prostoru. A tak bychom mohli říct s tím dětem, takže to máme, tenhle ten film, pak máme tu holčičku Tipi, Svět podle Tipi, krásný dokument o holčice, která žije s těma zvířatama v Africe, 4 letá s nima komunikuje, nebojí se jich, že jo. A vypráví tam, ta holčička vypráví, jak to funguje, ta vzájemnost s těmi, ona tam má třeba Levharta, že jo, s kterým ona komunikuje. A její tatínek sám tam v tom filmu říká, no já bych to nemohl dělat, že? Ale ona může, protože ona má ten dar, ještě není zničená tím strachem a všema těma projektama. Ona prostě komunikuje přímo s těmi zvířaty. On jí nikdo neřek, jako, že to nejde, nebo že jsou nebezpeční. Že jsou nebezpeční. A ona ví, že je silný ten levhár, to ona tam říká. A ví, že musí k němu jako přistoupit tak, aby ho nedráždila zbytečně, ale zároveň se ho nebojí. To je ten zajímavý moment rozdílu toho respektu, vědomí určité obezřetnosti, jemnosti v komunikaci. Přistupuju k tobě jako k zdravé šelmě, Báro. Vím, že bys mohla s párem zaútočit a zahryznout se. Ale nebojíš se. Ale nebojím se. No. Jo? Nejsem úkorný. Že? A takhle se k sobě navzájem můžeme chovat. A tak bych ty děti vedl k těmhle těm příkladům. Ukazoval bych jim Bhután. Povídal bych jim o Bhutánu, kde každý den děti ve škole začnou modlitbou za štěstí všech lidí na planetě. A je to pro ně normální. Je to pro ně každodenní chleba. Prostě pojďte si teďka se naladit, aby lidi byli šťastní na planetě. Protože když nebudou šťastní ti lidé, no tak budou nešťastní a pak budou vnášet do toho systému svoje neštěstí, napětí, závist. Kterou my známe z těch našich sociálních sítí a z takových těch jako obrazovek. Jo. Tak tady si myslím, že my můžeme hodně posouvat děti k té radosti. K tomu, aby oni nebyli v té bezvýchodné situaci zoufalí, kdy oni uvidí, že jestli mě čeká takovýhle život, tady v takovém jako polokoncentračním táboře, kde mám od začátku vypálený rodný číslo na sobě, číslo a jsem číslo pro tento systém, že jo? Rodné číslo, jaké máte? A jo, máme vás tady, jste tu uložená, ano. Tak tohle Adresa. Dítě nemá zájem. Nemá, no. Nemá zájem. Takže vraťme planetu dětem. Vraťme planetu dětem, tvořme prostor pro děti a radujme se z toho, jak to rozkvete, jak to bude najednou veselý a příjemný. Protože já neznám jakoby krásnější zvuk, než je dětský smích, třeba šťastného, uvolněného dítěte, který se raduje z toho, že se mu něco podařilo. Že? A pojďme to vědomně dělat. Jo? Pojďme vědomně vnitřně v sobě tenhle prostor pořád tvořit. A uvědomovat si, kdy ten prostor bereme těm dětem a svýmu dítěti vnitřnímu. Že? Kdy to jako krademe a kdy to podporujeme. Jo, kdy tohle to rozvíjíme. A to si myslím, že můžou rodiče s dětmi dělat. Povídat si o tom, ukazovat tyhle ty světy. Ono by možná stačilo vypnout média na chvíli. Ne na chvíli, jako vypneme. Já vždycky říkám trvalé. Prostě tak trvalé, ale tak měla by tam být nějaká ta doba, aby ti lidé viděli, že to fungují. Jo. Když opravdu vypnete přísun informací, jakože televizi, rádio, řeknete třeba na týden, tak nejdřív máš ty abstinenční příznaky. Ti lidé, kteří opravdu přijímají ty statisíce informací, tak mají abstinenční příznaky. Nemůžou to vydržet, jako kdyby my jsme nemohli vydržet, že nám někdo teda neříká, co máme dělat, co se děje a jaká je aktuální situace. Ale když to vydržej,
když to jako nechají přijít, odvyknout droze. Odvyknou tady té droze, přesně tak, tak se začnou dít neskutečné věci. Já jsem vlastně tuhle tu výzvu dávala i u tebe, myslím, Dušika. Mm-hmm. A spousta lidí mi psala, že to teda týden zkusí, jo, nebo že prostě to zkusí. Já jsem k tomu pak dělala živý vysílání tady na stránce. A ti lidé psali po tom týdnu, že pokračují dál, jo, a že vlastně první 3 dny opravdu pořád jenom čekali, kdo jim něco jako řekne. Jim chyběl ten tok těch informací, ať byl jakýkoliv, nebyl, jo? Jasně. Proud skončil. No a pak třeba po 2, po 3 týdnech psali nádherný maily. Nádherný maily o tom, že vlastně najednou se přestali bát té situace, přestali ji řešit, přestali neustále v tom jako pozorovat a tím pádem energeticky pořád posilovat to špatný, protože ono to zmizelo. Je to jako, když vám někdo ten doping najednou nedá a zůstaneš tu ty. A vlastně bereš jako realitu najednou to, co vidíš, to, co cítíš, to, co nějakým způsobem prožíváš. A už pro tebe není realita, ty čísla, ty grafy, jo, tohle, už se to sem zase řídí. Další druh, rozumíš, jo? Není to. A už tohle stačí k tomu leco změnit. Takže pokud jste to ještě neskoušeli, zkuste to s námi. Já přečtu další otázku, Járo. Já tady jednu mám docela pěknou, opakuje se už několikrát. Adam má otázku, naše technické zázemí. Krásné povídání, děkuji též a dovoluji si položit otázku, má cenu pomoci hledat u 12-letého synka motivaci, aby se začal učit a zajímat se o okolní svět, když ho zajímají jen online hry? Půjčuji knihy, kupuji deskovky, ale vidím, že pak čte a hraje deskovku jen z donucení. A jak se díváte na diagnózy typu ADHD, ADD? Bylo to tam slyšet, jaká myslíte, ta otázka? Já si myslím, že moc ne. Hledat nějakou motivaci pro 12-letého syna, který pořád hraje nějaké online hry, jestli má smysl hledat pro něj nějaké jiné motivace, pokoušet se mu nabídnout něco jiného, když on stejně... Rodiče prostě, se snaží, kupují deskové hry, knížky, a on pořád je propadlý do toho. A je na něm vidět, že to jako dělá z nechutí. A pak je tam ještě doplňující otázka, co si něco myslíte o ADHD. ADHD a tak dále. Tak já to vezmu odzadu. Podívejte se na knihu Johna Virapena, která se jmenuje Nežádoucí účinek smrt, kde on popisuje v roce 2009, myslím zhruba, jak farmaceutické firmy připravují diagnózy pro děti, ADHD a tyhle ty další, a připravují si už ty léky na tohleto, jakým zvláštním způsobem to bylo jakoby vloženo do lidského vědomí díky těmto molochům, díky těmto firmám. John Virapen, Nežádoucí účinek smrt. A tam bych já u své odpovědi na ADHD jako skončil, jo? Protože je to v jistém smyslu uměle vytvořená realita, kdy živé běžné dítě je označeno jako ADHD. ADHD má nálepku. Protože běhá, skáče a chová se normálně, že jo? A místo toho, aby se někdo radoval, že má dítě, který nesedí jak pecka odevzdaně, jenom nějak apaticky kouká, tak má problém, že to dítě jako běhá moc. No. A tlumí ho. A z toho se, pak ho tlumíme, pak už jedeme. Jak se dostaneme do vleku těch medikamentů, že jo, tak v tom už můžeme celý život krásně prosperovat. Jako takový ten dobře připojený, ten jako konzument, který to tam bude popíjet. Tak to je ta druhá část té otázky, tady bych já skončil. A ta první. Co s tím chlapcem 12-letým online připojeným neustále? Mám třeba návrh, jo? Jeden, jestli můžu říct, zatím přemýšlej. Jedna z možností, kterou jsem vždycky navrhoval rodičům, je, ať nabídnou tomu dítěti, že třeba jeden den v týdnu se bude žít podle jeho plánu. Že rodina pojede podle jeho vize. Já jsem třeba přesvědčen, že děti utíkají počítačům proto, protože je to poslouchá. Protože oni jsou tam šéfové. Oni to řídí. Zatímco v tom prostoru běžné rodiny, civilizace, školy, ochočovacím prostoru, nikdo je neposlouchá. Oni musí pořád jenom poslouchat. Plnit testy, splnit podmínky. Kvóty. Jo? A není tam prostor, kde by oni byli tím, kdo řídí situaci. A já říkám těm rodinám, tak tam udělejte jeden den v týdnu, kdy to dítě řekne, co ten den bude. Kam se pojede na vejlet,
prostě vymyslí plán pro tu rodinu. A už se tím bude muset vlastně zabývat. Ono nebude jenom utíkat z toho prostoru, který ho nebaví, nebo není pro ně inspirativní. A tady je to super, protože tady to prostě sviští pod rukama, to skáče, reaguje to rychle, myš udělá klik a už to tam máme, že jo. Jo, okamžitý svět, instantní, kliknu, je to, přesunul jsem se do vesmíru, bim, co? Tak najednou tomu dítěti říct, tak jo, tak pojďme, jeden den v týdnu je tvůj a teď vymyslí, kam pojedem, nebo co budeme dělat, nebo jaký máš návrh, že jo. On třeba navrhne, že budou hrát online hry první a možná ty rodiče řeknou, tak to zkusme, tak pojďme hrát, ono uvidíme, jestli nás to bude bavit. Ale možná, že to dítě bude nejdřív úplně překvapený, že jako vůbec jako má tu možnost něco v tomto smyslu jako ovlivnit. No a možná vymyslí bezvadný výlet, protože řekne, vždycky mě zajímalo tohle, tak bych rád jel tam, no tak se sebere ta rodina a pojede. Jeden den v týdnu třeba, jo? Tak to je jako jeden z návrhů, který já cítím, že pro ty děti, co utekli k těm počítačům, tak by mohl být třeba pro ně přínosný. Druhý návrh je, aby mohly ty děti být v přírodě často, nebo aspoň třeba jeden den v týdnu, aby byli v přírodě, ale aby tam byli sami. A to je trošku složitý pro rodiče, kteří mají strach z toho, aby tam bylo dítě samo. A 12-letý kluk by určitě už mohl být. Aby mohli sami se vydávat do prostoru živé přítomnosti. Některé ty děti potom vlastně jaksi touží, ale protože to nebylo nikdy realizováno, tak je to hodně zapouzdřené. Ale některé, přímo jsem měl rozhovor s rodiči, kteří takhle říkali, on je furt na tom počítači, blablabla. Já jsem říkal, no tak zkuste někdy, jestli by neměl být sám v přírodě. A oni mi říkali, to je zajímavý, to on nám říká, ale my do té přírody s ním jezdíme. A já říkám, no jo, ale je tam sám. A oni říkali, no sám, jak by tam byl sám? Já říkám, on tam potřebuje být sám. A oni říkají, no on nám to říká. Jo. Ale my to neposloucháme, protože to považujeme za nesmysl. Takže to je taková, řekl bych možnost, a jsou tam samozřejmě mnohé další, ale ty vám někdo řekne Bára určitě. Ale mě určitě tady při tom tématu napadá, že je dobrý právě takovýmhle dětem vracet tu kompetenci. No přesně. Tu zodpovědnost za ten jejich život. To jsou většina těch dětí, jsou jakoby napůl odpojení jedinci, který nějakým způsobem tím vnějším vlivem a pak je třeba i si nalít čistýho vína říci prostě i tím rodičovským vlivem a společenským vlivem se dostali do určitý fáze, kdy hledají něco, jako co je nějak uspokojí, protože ta jejich duše dlouho volala po nějakém uspokojení, který nepřicházelo, kterýmu nikdo nenaslouchal, kterýmu nikdo nešel naproti. A je teda nutný si podle mě říct, že ty děti nevědí, co to je být zodpovědní za to, co dělají. Jo, takže já tady v tom vždycky říkám návrat k zodpovědnosti a ke kompetenci za svůj vlastní život. To znamená, jak tady Jára říkal, třeba v přírodě pobyt nějakého charakteru, kdy třeba vy se můžete i trochu bát, jo, ale to by to samozřejmě by tam být nemělo, ono to tam zpočátku bude. Ale jakoby dá tomu dítěti tu důvěru a začít naslouchat, co by jako chtělo dělat, protože já znám spoustu rodičů, kteří mi třeba říkají, ať radši sedí u těch her, protože on chtěl jezdit přes celé město k tetě trolejbusem. Líbí se mi to, ale je to lepší. Nemůže se mu nic stát. To je ten paradox, jo? Že mnoho rodičů si myslí, že to je cesta k tomu, a schováváme to. Schováváme to i za ty různé edukační jakoby hry a za hry, které podporují fantazii. Za vlastně cokoliv, co nás jakoby tak trošku uklidní, že teda se to děje a přitom my moc dobře víme, že to není ideální stav. Protože se bojíme tomu dítěti dát určitou formu svobody nebo té kompetence. A to dítě, pokud už ty hry jakoby hraje denodenně,
pokud už tom lidově řečeno jede, tak samozřejmě nebude mít ze dne na den chuť to změnit. Je to svým způsobem návyk, je to tak. Ale pokud vy ho dokážete jakoby konfrontovat s tím, že mu vrátíte část jeho kompetence, že mu dáte důvěru, třeba nějaký úkol, jo, co je pro něj zároveň výzvou, co ho zaujme, může někomu pomoct, může někam dojet, kde jste se báli, může nějakým způsobem udělat tu výpravu, jo, z který vy třeba máte prostě strach, ale to dítě to dřív mělo, tyhle touhy, tak tomu dejí takhle naproti. Takže z mýho pohledu určitě připojení se sama k sobě, vrácení kompetencí děcku a ptát se, co byly jeho sny, já vždycky říkám pohřbený sny, protože vy, když se vrátíte k těm snům, k tomu, o čem to dítě snilo, tak už 10-12 letý děti běžně, když s nima hovořím, jsou schopný to definovat. To znamená, byl tam chlapeček, který třeba říkal, že vždycky chtěl s klukama dělat nějaký skautský tyhle ty výpravy. Ale on nesměl chodit ani s tím oddílem, rodiče se prostě báli ho nechávat přespávat pod tím širákem. A on to pořád zkoušel, pořád o tom vyprávěl a prostě pořád to nešlo. A když to trvalo rok nebo dva roky, tak pohřbil ten sen a vytáhl třeba jiný sen, který se ale rodičům taky nehodil do krámu. Prostě nebyl v tu chvíli v té jejich realitě pohodlnej. A pokud my tohle děláme a pokud budeme přispěvatelé k pohřbívání snů těch našich dětí, tak se odpojí a ve chvíli, kdy ty děti se odpojí, tak se pak velmi jednoduše připojí na jakoukoliv tady tu virtuální realitu, jo, na ten Matrix. No ne, jako sektu. Jako sektu, jo, je to jakýkoliv společenství, kam se teda aspoň připojit může. Přesně, kde ho a jako je tam, berou. Kde ho berou, kde je součástí. Ale toto jde tvořit i v realitě a je na rodičích, aby vlastně v tom dítěti opět jakoby zažehli to jeho napojení k té jeho duši. Připomeňte jim ty jejich sny, dejte jim větší kompetence, dejte jim větší svobodu a hlavně jim věřte. Protože mnoho dětí, kterých se třeba zeptám, nebo kteří o tom mluví, tak říkají, že mají pocit, že rodiče jim nevěří, že jim nedůvěřují, že něco dokážou, že jim nedůvěřují, že se jim to teda povede. A čím víc takových zklamání od těch jakoby nejbližších, tím víc oni se samozřejmě propadají do té fáze toho, že teda jsem tu asi k ničemu. A pak chodí dotazy typu nechci žít dál, anebo dotazy typu moje dítě hraje každý den online hry. Je to téma, tohle je téma. Dá se tam taky ještě vložit taková jakoby manuál, takový praktický, že není špatné, když člověk jde komunikovat s dítětem, zejména když je ještě malý to dítě, takže si třeba vypne zvonění na mobilu. Že on tam nejde s tím, že si uprostřed rozhovoru s dítětem mu zazvoní mobil a on prostě bez omluvy, bez vysvětlení to zvedne, začne tam mluvit a pro to dítě vzniká taková jasná zpráva, tohle je důležité víc než já. Toto je nějaký zajímavý stroj, který má magickou moc, protože kdykoliv přeruší jakýkoliv hovor a ten rodič se tomu věnuje. Tak třeba si uvědomovat i, že tam dáváme nějaký příklad, že jo, nebo pro to dítě. A pak je tam taková věc ještě, že ty děti často prostě ty hry hrát přestanou. Jo? Že já jsem vždycky říkal, když jsem chtěl trošku diváky pozlobit a oni se mě ptali na ty děti, jak jsou závislí, tak jsem říkal, já když byl malej, tak jsem miloval Angličáky, takový autíčka. Táta mě vozil z těch zájezdů s paní Hanou Hegerovou, táta byl osvětlovačem Hany Hegerové, přivážel ty autíčka, já měl ty Angličáky. A já jsem celý dny si dělal takový dráhy jsem měl. A tam jsem si pouštěl ty Angličáky a teď jsem viděl, že tenhle ten dojede dál, to Ferrari, že je trošku horší, ale to Lamborghini, to teda jede. A to jsem takhle trávil opravdu každý den po nějakou dobu, no a prostě dneska to nedělám. No. Už nejezdíš? Ne, přestal jsem. Pak jsem jezdil na kole, zašlo něco jiného, lehká atletika. Z té školy svobodné Sedbury Valley je tam takový kluk, který tam vypráví, já vám řeknu poslední 4 roky mého studia na této škole. První rok jsem hrál pouze online hry počítačové a byl jsem ve společenství dětí, kteří hrajou počítačové hry. V dalším roce jsem se naučil na elektrickou kytaru a založili jsme kapelu a celý rok jsme trávili tím, že jsme hráli písničky kapel. Třetí rok
se mi začalo líbit v diskusní místnosti. Začalo se mi líbit chodit do diskusní místnosti, diskutovat s dětmi, které taky rádi diskutovali, ale já jsem musel přečíst strašné množství knížek, protože abych mohl tam obstát před těmi velmi chytrými dětmi, tak já musel jakoby se jim vyrovnat. Tak jsem nastudoval fůru knížek. No a dneska ve čtvrtém roce svého působení na této škole jsem pochopil, že nebudu nějaký výjimečný hudebník, takže studuju psychologii vnímání se zaměřením na psychologii hudby. A byly to 4 roky života toho kluka, které začaly rokem, kdy hrál jenom ty hry, kterou ukončí, tak ono v určitou chvíli to prostě ukončí. Jo? A pak, když to je dítě, které to neukončí, tak je to celkem jedno, jestli propadlo tomuhle nebo onomu, protože ono by mělo něco jiného, čemu by propadlo a co by nedokázalo ukončit. A celé to začíná znovu tam, o čem jsme se bavili už na začátku našeho hovoru, zda dopřáváme dětem ukončovat energetické fráze své činnosti, že ty děti potom vědí, že každá činnost začne, proběhne a skončí. Prostě má svůj energetický závěr. Pak, když to neznají, tak se motají v tomto meziprostoru a vlastně, který začíná ani nekončí. Nemají tam ten přirozený doběh. Nemají, protože ani ho neznají. Jo, neznají to. A samozřejmě vedle toho nebudeme mluvit o nějakým magickým působení těchto zařízení, které opravdu hypnoticky jakoby svítějí, blikají a přitahují naši pozornost určitým kódem, který je do toho, na tom je to postavený. Že nás to jako fascinuje. A místo toho, abychom koukali do ohně, do živého, proto není špatný, když tyhle ty děti třeba můžou sedět u ohně, když se udělá oheň. Ale živej oheň, jo? Nemyslím oheň na obrazovce. Do 7 let. Malá do 7 let. Malá to je vždycky, ne? Moje dcera, malá do 7, velice volná, sebevědomá, v 6 šla v kempu ke kamarádovi si hrát a pak se ztratila. A objevila se mi na baru s jinou holčičky, dcerou provozovatele, veselou a bez problému. Dnes se bojí jít si koupit sendvič a na ulici chodí se sklopenou hlavou a chce být rychle doma. Říká i sobě, že je neschopná. Jak jí podpořit sebedůvěru, je jí 12. Takže já jsem to pochopila, že asi do 7, ale v 6 šla v kempu ke kamarádce. Tady bude chyba asi v tom textu. Každopádně já jsem to pochopila tak, že asi potkala nějakou průbojnou holčičku a díky ní má pocit, že ona je na tom hůř. Nevím, já tady se přiznám, každopádně ten dotaz, já zkusím tu Marcelku, jestli by to mohla napsat znova, protože opravdu, ať víme, na co odpovídáme, abych přečetla teda další. Můj syn 10 let má, může chodit ven, jezdit MHD za kámošem, do přírody chodíme, má pro trošku je pro mě problematické, když lidi píšou nějaké konkrétní otázky na nějaké konkrétní děti, ale ty děti tady nejsou, já je nevidím. A já bych třeba potřeboval úplně stejnou zprávu dostat od těch dětí, jako jak oni vidí tu situaci. Pro mě by to bylo možné v nějaký živý komunikaci. Jo? Takhle je to pro mě takový těžký. Spoustu věcí jsme tady řekli už, jako ve smyslu v tom obecným, v tom přístupu. A na tyhle ty konkrétní jakoby, otázky, to, co tam říkáte, je vlastně výborný. Syn chodí ven, jezdí sám. Do přírody, je samostatný. A pak taky hraje nějaký online s těma kamarádama, který hold nikam jinam nemůžou. No tak jestli on to takhle nějakým způsobem má vyvážené, jestli zakouší to i ono, tak je to asi v pořádku. Ona totiž veskrze, ta různorodost je taky důležitá. Ta je vlastně velmi důležitá, protože my, abychom věděli, abychom byli schopní vůbec si najít to, co nás baví, nebo ten náš záměr, nebo to poslání, tak my potřebujeme vědět primárně to, co nás nebaví,
to, co nás třeba štve, to, co nás netěší. My z té různorodosti těch různých zkušeností vlastně vybíráme to, co chceme a to, co nechceme. A pokud se děje to, že jsme jakoby, ne násilně, jo, ale že se nám omezuje ta různorodost těch zkušeností, aby náhodou se právě pak něco nestalo, tak my nebudeme schopni to vůbec posoudit. Jo. Ta bytost potřebuje. Proto tady ve světě jsou věci, které se nám zdají primárně dobrý, které se nám zdají horší, které se nám zdají prospěšnější, méně prospěšný. U některých si říkáme, proč tady vůbec jsou, ale oni mají svůj význam. A my potřebujeme přijít s nimi do kontaktu. Ve chvíli, kdy s takovými věcmi jsme v kontaktu, tak teprve potom vlastně začneme definovat sami v sobě, s čím dál v tom kontaktu být chceme a s čím nechceme. Takže já třeba považuji jako tu různorodost, když bych to řekla hodně, hodně lidově, i nepříjemných zážitků, jako důležitou. No, jo. Jo, každý to setkání, každý ten moment, každá ta chvíle, ať se ti líbí nebo nelíbí, ti něco dává. To je jedna věc a další věc je, že se to během toho života A velmi se to mění, to že jsem prostě chtěla říct. To znamená, to, co může být teď důležitý, tak za půl roku ztratí jakoukoliv jako potenci. Takže taky, pokud je to vyvážený a pokud jsou ty děti i v přírodě, tak si myslím, že... Někdy stačí takový zvláštní rozhovor. Já jsem mluvil s 8letým klukem, seděl tam tatínek, povídali jsme si a jeho syn celou dobu něco tam hrál na mobilu. A já jsem se pak tak na toho syna otočil a říkal jsem, ty takhle pořád hraješ? A on mi říkal, ano, ale já hraju kreativní hry. Já hraju pouze kreativní hry. A já mu říkám, to je dobrý, to skutečně se mi líbí, že to takhle máš jako pro sebe srovnaný. Ještě se zamysli nad tím, že ty hry někdo vytvořil. A zkus si představit, že ty hry někdo vytvořil tak, že ty je budeš hrát tak, jak on si přeje. Poslušně. A ten kluk se chvíli takhle díval a proto takhle položil na stůl, nechal to tam ležet. Jo? A stačila vlastně tahle ta drobnost, že protože třeba počítačové hry většinu, skoro všechny, vyvíjí vojenští psychologové, jo, američtí. To mě to překvapilo, já jsem se to dozvěděl z jednoho dokumentárního filmu, který se týkal závislostech dětí na obrazovkách, na hrách, na hraní a to. Tak tam jsem se dozvěděl, že většinu těch her tvoří armáda. Tvoří to armádní psychologové, tvoří si pomocí těchto her budoucí vojáky, kteří přes tyhle ty virtuální světy budou schopni klidně někde bojovat. A oni už pak nerozliší, jestli to, co do čeho střelili, je pouze fiktivní cíl ve hře, anebo jestli možná to tam napálili fakt do nějakých živých lidí někde na druhém konci planety. A protože už budou odpojeni citově. Jo? Moje žena vedla dramatický kroužek v Černošicích a přišli tam nějaký dva kluci noví. A ona říkala, tak co byste chtěli hrát? A oni na válku a furt jako bojovali a furt se střídali a zabíjeli. A ona mu říkala, no ale není ti to blbý, že toho kamaráda prostě zabiješ teďka, kdy bude mrtvej. A on řekl, no ale v příštím díle zase ožije. A tam bylo vidět, že už pro toho člověka ta smrt, život, je vlastně jako virtuální. Je to něco jako, teď ožije. Jo, tady je hoko, já ho zastřelím, ale on tam pak je zás. A znova jako bojujeme. Znova. A znova ožije. A znova ožije. Což taky v jistým smyslu je pravda, že jo? Když se na to zase díváme. Teď jsem chtěla říct, kdybychom se podívali o pár úrovní výš. Tak to tak je. Tak je to tak. No. Tak to tak je, ale asi ne tak, jak to vnímá v tu chvíli. Ten kluk. No, takže někdy stačí takovýhle třeba rozhovor stačil s tím klukem, kdy on si to uvědomil, že asi vlastně ze sebe dělá, vytváří něco kreativně v rámci jakýhosi zvláštního plánu, Bůh ví koho. A tak mu to stačilo v tu chvíli k tomu, aby to položil a prostě si třeba povídal. No. Já si myslím, že tím lékem na spoustu věcí je živá komunikace, přítomná, otevřená, která není jenom o tom, jako máš úkoly, máš všechno hotový, dobrý, tak jo, ale je to o tom, že protože to, co mě chybí, proč nemám rád to školství, takový tak, jak je udělaný a tak.
že tam vůbec nikoho nezajímá, jak se to dítě cítí. Jak se cítí, jak se mu dýchá. Jestli mu je tam dobře. Jestli mu je fajn v té třídě. Jestli získává sílu, jestli mu to přináší. Na to se nikdo neptá. Ne, potom nějaký psychologové to řeší, že jo. Když tam je pak ta šikana nebo něco a to dítě je slabší, tak nakonec skončí nějakého psychologa. Ale to by přece mělo být zájmem každého učitele. Zda se děti v jeho hodině nudí, nebo zda ji to berou jako něco přínosného, prospěšného pro sebe. A zda se cítí dobře v té energii. Zda se těší na další hodinu, jo, na další setkání. A nebo zda je to takový to, ježiš, zase tohle. Jo. A to si myslím, že se úplně vytratilo z toho našeho civilizovaného prostoru. Jak se cítíte ve firmě? Samozřejmě ty moudré firmy, ty moudré školy, jo, jako v těch troubkách třeba. Jo. Jsme u troubek. Pan ředitel Vrána. Pan ředitel Vrána. Troubky. Jo. Najednou je tam ředitel, kterému záleží na tom, jak se děti cítí ve škole. Záleží mu na tom, jak se tam těší, jak tam chtějí chodit. Není mu jedno, že by chodili se staženým zadkem, co se bude dít. Jako to je super. No a je takový ředitel, a když si ho poslechneme tamhle někde na YouTube, tak zjistíme, že on dokázal pro ty děti uhájit prostor, který všichni řeknou, že to nejde. Jo? Podle a šlo to. A on to dokázal. On to dokázal, no. Pevně protože mu to není jedno. Tak, je v tom srdci. Cítí to, že to přece nemá smysl, aby děti chodili někam, kde jsou nerady, kde se trápí, kde hynou vlastně, kde jejich duše jsou vysušovány. K čemu to je? Dlouhodobě, co to jako tak teda může přinést do budoucna? Za jinýho než nemocnou nějakou generaci, která bude oslabená o svoji sílu, o svoji imunitu, o svoje zdraví, o svoji osobní moc. Jo, ochočená, prostě mezi ochočeným zvířetem a divokým zvířetem je jasný rozdíl. Ale stejný rozdíl je mezi divokým člověkem, svobodným, člověkem ochočeným. A vy vždycky vidíte, že ochočené zvíře vyhaslo. Vy můžete vidět, že tento divoké zvíře svítí, září. Je prostě vznešené. Ano, žije náročný život. Není krmeno, nedostává pravidelný přísun potravy a tak dále, ale vidíte vznešenou. Že ho to baví. Vidíte vznešenou bytost. A často u ochočených zvířat vidíte zvířata, která prostě nejvíc jako reagují na to, jestli jim nesete sousto, nebo nenesete. No. Takže já si myslím, že je dobré, aby člověk sám sebe nenechal ochočovat všemi těmi jakoby ochočovadly, která jsou tam nabízena, ty odměny různé, vyznamenání. Já miluju ty situace, kdy někdo medaile. Medaile vyznamenáte za nějaký celoživotní přínos. Nebo vyznamenáte, to je taky dobrý. Ano, vyznamenáte víc. No. A abychom si postupně, už jsme možná dospělí, už bychom mohli mít civilizaci dospělejší trošku a přestat si hrát na ty falešné nálepky, na ty náhradní řešení. Jak to říká Annick de Souzny ve své úžasné knize Symbolismus lidského těla. Ona říká, místo toho, abychom tvořili své jméno, svoji vibraci, my jsme začali tvořit svoje jmění. Svůj majetek. Místo skutečného jména tvoříme renomé, náhradní jméno. Jo? A uvědomit si, že jsme vstoupili do světa těch náhradních slov, myšlenek, pojmů, do toho hypnotického světa virtuality, která dál a dál postupuje až k tomu Zuckerbergovi, tomu jeho metavesmíru, kde budeme v hologramu navštěvovat se navzájem. Kamarády. Abychom bezpečně už nemuseli opustit svůj byt a náhodou něco nechytli od někoho. Tak si budeme jako hologramy navzájem ve virtuálním prostoru pořádat schůzky a bude to perfektní. No, takže my pořád jedna část naší bytosti, naší civilizace, té kolektivní bytosti, myslím, usiluje o tyhle ty hračky a další hračky a ještě zlepšení hraček. Ale druhá část bytosti začíná toužit víc a víc k tomu návratu do toho středu, k srdci, k té hravosti, k tomu, abychom mohli opravdu s chutí se tady potkávat na té planetě a ne se bát toho, že snad tam přijdou nějaký lidi ještě jiný, nebo co. Příště už to bude v Meta. V Járovi. Ve skutečnosti my tu nejsme skuteční s Bárou. Jsme tu oba jako hologramy samozřejmě. Nám to mluví. Já jsem doma v Černošicích v bezpečí svého domu. Co nejdál od Báry. Všimněte si, že my se vlastně nemůžeme dotknout, protože ve skutečnosti ty hologramy toho nejsou schopny. No, jinak jsme právě říkali,
s Járou, když jsme se sešli, tak jsme měli oba podobný zážitek, kdy vlastně po Járovi někdo chtěl, aby si vystoupil, ne, s tím názorem. Tady jsme se o tom bavili. A no, jako bavili s prohlášením nějakým. S prohlášením. A to samé se vlastně stalo mně, že nějaká organizace teda čekala, že budu svoje názory nějakým způsobem koncipovat někde na té tribuně. A shodli jsme se na tom, že ta energie tady toho jakoby boje nebo dokonce odboje vůbec nemá smysl. Jo? Já si myslím, že by bylo možná fajn závěrem si říct, jak to má smysl dělat, jak to má smysl tvořit. Jak má smysl... Já bych jako neřekl, že to nemá smysl. Jo? Souhlasím s tebou, ale... Myslím teď energeticky. Rozumím, jo? Tomu, rozumím tomu. Řekl bych, že to klidně nějaký smysl mít může právě v té reflexi. V tom, že můžeme uvidět, že to nemá smysl. Že my můžeme uvidět ty slepé uličky. Jo. My můžeme uvidět, že se něco 1000 let opakuje, 2000 let se to opakuje. My můžeme pak to přece... někdo jako nasvítí. Ano. A my můžeme uvidět, že toto už jsme fakt vyzkoušeli hodněkrát. A že bychom mohli zkusit vyzkoušet něco jiného. Tak to prostě zkusme. Protože jsme to dlouho neskoušeli, vypadá to tak. A teď jdeme k tomu, co ty chceš říct, co má ten smysl. Chtěla jsem říct, že ve chvíli, kdy my všichni, tak jak tady stojíme, bychom se snažili zasadit se o ten láskyplnější svět a o to opravdu v té situaci nedávat pozornost tomu problému. Nechci teď mluvit o ničem konkrétně, jo, ale prostě to, čím se dennodenně zabýváte a to, kdy cítíte, že to opravdu pro vás není prospěšný, že vás to stresuje, že vás to limituje, píšete to v mailech, jak vás to drtí a trápí a dopady a různé změny, že jo, nařízení. Prosím vás, zkuste tomu chvíli nedávat pozornost. Vypněte to, odpojte se od toho a pojďme skrz tu láskyplnou energii tvořit to, co tady chcete mít. Pokud vy opravdu dokážete se odklonit od nějaký rigidní teze, že jediná realita je ta, kterou kolem sebe vidíte, tak vy můžete tu svoji osobní realitu vytvořit znova, lépe, tak, jak ji chcete mít. A těch nástrojů, kterými to můžete dělat, který vedou přes to prospěšné myšlení, těch je bezpočet. A bylo by fajn možná se i v tom jako sjednotit. Jo? Možná by nebylo... No, sjednotit. Já jsem vždycky u toho sjednocení, já spíš jsem na takové slovo jako vyladit. Vyladit. Víš, jako vyladit. Jo, určitě. Vyladit se prostě do té vibrace té lásky. Protože to sjednocení je taková představa zase, že člověk neví, co by se jako dělo. Jo. Že by někoho někdo poslouchal teda, ten by to sjednotil. Vyladit. Ne. Vyladit se každý jakoby sám do té vyšší vibrace a opravdu alespoň chvíli dávat pozornost tomu prospěšnému, tomu dobrému. Kdybyste to... Všichni tak, jak teď sedíte, nebo stojíte, nebo jdete možná, posloucháte za chůze, nebo řídíte, to vyzkoušejte to, prosím vás, pár dní. Dejte tomu pár dní, vylaďte se do té laskavosti, vylaďte se do té jemnosti, nechte to plynout a přestaňte se zabývat tím, co vás drtí, tím, co jakoby na vás oni řízeně sypou a uvidíte, co se ve vašem osobním příběhu začne odehrávat jinak. Mě tady napadly dva příklady malinký. Kamarádka šla kdysi se svým synem asi 4letým po nějakém hřišti a on říkal, je, tamhle já bych chtěl nahoru jako vylézt na takovou nějakou konstrukci. Mm-hmm. A ona mu říkala, no to ještě asi ne, takhle jako ty jsi ještě na to trochu malej. A pak se nějak otočila a najednou on byl nahoře. A ona na to koukala. A teď to vůbec nechápala. Jednak to bylo nějak hodně rychle jako z jejího pohledu. A jednak vůbec nechápala, jak se tam dostal. A ona mu říkala, jak ses tam dostal? A on jí odpověděl, já jsem se rozhodl. To je ono. Já jsem se rozhodl. Jo, to je jeden bod, který chci jakoby vypíchnout, že v momentě, kdy člověk provede to rozhodnutí vnitřní, může ho měnit potom, to nemusí být rozhodnutý navždy stejně, ale že aby něco mohl udělat, tak se proto musí rozhodnout. Jo. A zkusit tohleto, o čem mluví Bára. A druhý příklad jsem si vzpomněl z té knihy Štěstí jako vědecká disciplína, kde ten nejšťastnější člověk na světě, jak ho tam popisují, podle těch měření, co jak ho měřejí, ten
mozek, tak on tam říká, neskoušejte zpočátku meditovat zbytečně dlouho, protože vy máte pocit, že vám to nejde, že se vám to nedaří. A tím, jak se vám to nedaří, tak vlastně vás to nebaví. A nevidíte v té meditaci nic přínosného, protože ona vlastně, nejde vám to. A on tam říká, zkuste zpočátku meditovat 2 vteřiny. A když se vám podaří 2, zkuste 3. A jestliže udržíte 3 vteřiny v sobě, to spojení, zkuste 5. Jo? A že někdy opravdu je zajímavý zkusit to na úplně malinkou chvíli. Jo? Že někdy mají lidi pocit, no to já nemůžu to vypnout, to já to nejde, to já ne. Ne, na týden to já nedokážu. Ale někdy je dobrý zkusit na tu chvíli, jo. Vymezit si takovou chvíli pro sebe v tom prostoru během toho dne. Třeba v práci, to je jedno, nebo v tramvaji, když jedu. A na tu chvilku se ponořit do toho prostoru srdce a jenom tam jako bejt chvíli. A najednou člověk zjistí, že jako nic lepšího dělat nemůže. Že vlastně, že ho to naplňuje a to srdce samo náhle poskytuje určité impulzy tu k tomu, odezvu. Tu odezvu k tomu, co člověk jako v tu chvíli by měl teda udělat. Jo? A je to nesmírně úlevný pocit. A jde to trénovat klidně ty 3 vteřiny, 4 vteřiny, 5 vteřin, zůstat v prostoru srdce. V tom spánku. Jo, nejít do prostoru strachu, zmatku, co bude tohle tamhle dneska, zase zítra, co oni. Vůbec ne. Je to tady několik miliard let. Život prostě trvá. Překonal všechny nástrahy, všechny výbuchy, výbuchy sopek, všechny srážky s asteroidy, všechny epidemie, všechny povodně, požáry, hladomory, války. No, tyto obrovské tragédie my jsme prostě prošli jako život, jako formy života. A my jsme tu. A my se bojíme toho, co jsme dávno prožili a dávno jsme to zvládli. A najednou si to nasuneme do budoucnosti, do prostoru mysli, a tam se toho jako bojíme a zapomeneme, tam že to všechno popná. A zapomeneme, že to všechno máme za sebou. My jsme to prošli, my jsme dokonce se dokázali narodit. My jsme prošli porodními cestami. My jsme prošli náročnou cestou a uměli jsme to, my jsme se uměli narodit. Nemusel nikdo nás tam vést a povídat v klidu. A my jsme byli v klidu, tak se to stalo. Pokud do toho vstoupil strach, no tak se to třeba zastavilo, zadrhlo, zkomplikovalo. A ten strach vždycky pouze zadrhne, zkomplikuje, zatvrdne tu situaci a ona přestává plynout, přestává proudit. Někdy mají lidé dojem, že nás jakoby strhává osud nebo proud života. A já v tu chvíli vždycky si vzpomenu na ty pstruhy, kteří stojí nehybně v potoce, který kolem nich plyne a oni jakoby bez námahy, úplně s takovými malinkými pohyby těch ploutviček, setrvávají v naprostém klidu v proudu toho potoka. A já myslím, že to jsou všechno formy učitelů nebo určité možnosti učitelů, kteří nás učí určitým principům, kdy můžeme připustit myšlenku, že vlastně i v tom proudu života my můžeme zůstat v tom klidu toho srdce, bez námahy. A ten život běží, ten osud jakoby běží, my ho pozorujeme, ano, vidíme to, vypadá to někdy třeba děsivě, ale my jsme v prostoru srdce v klidné nehybnosti. A pak, když tam jsme, tak v tu chvíli velmi obtížně s námi může někdo manipulovat. Protože my slyšíme ten hlas svůj vnitřní, a pak tam někdo něco kváká nějaký, že bychom něco měli, nebo takhle. Ale my vidíme, že on se jenom bojí. Že mluví z něj strach. Že on se tak strašně bojí, že si myslí, že má lidem něco vnucovat. Nějaký představy. Pod tlakem. Pod tlakem. A když se na toho člověka podíváte, tak vidíte jeho hrůzu, jeho hysterii. A jak řekl nedávno jeden
z odborníků o jiném, z našich odborníků. Snad nejhorší je, když doktor začne projektovat na pacienty svůj strach. To se mi docela líbilo jako postřeh. Jo. To bych řekla, že je docela hezká i věta k závěru. Já bych řekl na závěr tu větu toho chlapečka malýho. Tu moji nejmilejší, já ji teďka pořád říkám. Jak ta maminka se na ní rozlobila. A řekla mu tak, hele, když to nejde po dobrým. Tak to a on jí řekl, když to nejde po dobrým, tak to nejde vůbec. To je ta věta. To by měla být naše odpověď na všechny ty bu. Tak na to by měla být odpověď, přátelé. Když to nejde po dobrým. Po dobrým, tak to nejde vůbec. Tak to není život. Není to radost. Nemá není to s tím nic společného. Je to jenom v úzkosti splňování nějakých teorií lidí, kteří si usmysleli, že jsou chytřejší než život sám a než to srdce. No, takže já doufám, že se vám tu dneska s námi dobře pobývalo. Není tam nějaký ještě zásadní dotaz? Jsou tam dotazy, jich tam kvantu, máme dvě hodinky. Na ten dokument o těch závislostech. Dokument o závislostech? Ano, ten film se jmenuje New Play. Je překládán jako nová hra, nebo New Game se to možná jmenuje. Do češtiny to bylo převedeno jako nová hra. Byl to film, který získal jednu cenu na ekofilmu. A jestli se nepletu, Ministerstvo životního prostředí by mělo mít ve svém archivu všechny vítězné filmy z jednotlivých ročníků festivalu Ekofilm. A tam byste tento film měli získat od nich k zapůjčení. Mám dojem, že pokud si ho promítnete jako bezúplatně jenom tak, takže vám to musí poskytnout ten film. Ten film je velmi krásný a říká někdy i překvapivé věci o těch závislostech. Nebo pro mě tehdy byly překvapivé před těmi lety, když jsem se na to koukal. Nová hra, New Game nebo New Play se to jmenuje. No, ještě máme něco? Dobrý. Možná bychom ještě mohli nějakou knihu, kromě tvé knihy Detoxikuj život samozřejmě, bychom mohli ještě přijít. Teďka vyšla kniha Dech od autora, který se jmenuje Nestor. A slyšela jsem, nečetla už, jsem. Já už jsem, mám reflexy od lidí, co čtou, jsou nadšený z té knižky. Ano, takže třeba kniha, která určitě může inspirovat jenom tím, že zaměříme pozornost na ten dech. On tam právě říká v tom interview, který poskytl teďka tady do tisku, já se divím, že po celou dobu 2 let tady té situace se nemluví o dechu, nemluví se o práci s dechem, který může posílit naši imunitu, náš vnitřní klid, tu oporu. Jo? Takže už jenom proto ta knížka tu bude určitě přínosem. Wim Hof, že jo, vydal knihu. Wim Hof, vyšla kniha, druhé vydání toho ledového muže. Výborný samozřejmě Wim Hof jako inspirace pro tyhle ty situace. Určitě. Já myslím, že i bychom mohli ty konkrétní věci, které třeba nás nějakým napsat, způsobem je. Oslovili, lidem do komentářů napsat. Jo. Já bych vám to potom napsala, ty tituly, k záznamu vysílání. To tam dáme. To je určitě pěkný. Jo. Já tady takhle krásně trávíme čas na lodi. Podívejte se, setmělo. Setmělo se. A možná bychom si mohli ještě připomenout v závěru jednu věc, o které teďka mluvil Mislav Zelený a ta pana. Byli jsme na nějakém firemním večírku. Mm-hmm. A existují firmy, které si zvou Mislava Zeleného, aby jim povídal o Indiánu. A on tam zdůrazňoval tu věc, která je pro nás, na kterou jsme zapomněli. Že amazonští Indiáni se dívají na to nebe každý večer. A pro ně nebe, galaxie, je domov. Oni bydlí, to je jejich domov. Oni nemají domov, jako my tady někde, já nevím, v Nuslích, nebo jenom v Praze, nebo jenom Čechy, nebo Evropa. Pro ty Indiány je domovem galaxie. A oni se cítí jako součást galaxie. A pozorují harmonii nebes. A dívají se na to, jak tam všechno prostě klape. Harmonicky pracuje. A oni vědomě stahují tuto harmonii na zem. Dolů. A dokonce i vědí, že to dělají. Ten náčelník Aritana přesně tohle odpověděl a ta panovi na otázku, co vy Indiáni chcete?
Co vy chcete? Vy vypadáte, že nic nechcete. Nehromadíte majetek, o nic nějak jako neusilujete. O co vám jde v tom životě? Vy jste z našeho evropského pohledu jako lidi, kteří tady tak jako vegetují vlastně a nemají žádný přínos pro kolektiv. On se někdo řekne, jste k ničemu. Ano, ano, to jsou takový tady vyžírkové. A ten Aritana právě říkal, a ta panu, vidíš to nebe? Tak na to my koukáme každý den. A my víme třeba, že když vyjdou plejády, že máme sklízet maniok. A víme, že když tohle souhvězdí vychází, tak je potřeba něco zasadit. A my tuhle tu harmonii, kterou vidíme nad sebou, vědomě stahujeme dolů, do našich životů. A to můžeme, pokud vyjdeme občas z toho bytu ven. Já to říkám, protože tady vidím, koukám na to nebe právě tady. Tady je to hezký, ano. Tady je to vidět dobře. A že my se můžeme občas, samozřejmě musíme vyjít někam, kde je trošku tma. Ne, kde jsou pouliční lampy. Jakoby ten svět civilizace nás úplně odřezával od našich jako základních od těch pupečních šňůr, od toho, co nás vyživuje. Matka země a ten otec nebe. Že? A tohle to si uvědomovat. Harmonii matky země, zvířat, rostlin, mikroorganismů, hmyzu, vzduchu, vod, to všechno, ten fantastický, spolupracující, jemný, nekonečný proud života a do toho ten nebeský proud, který přináší ten obraz harmonie a my ho denně můžeme mít před očima. A tak večer můžeme usínat, když to trochu jenom jde, s pohledem na nebe nebo s tím vědomím aspoň toho nebe. A tohleto v noci se do tohohle toho prostoru ponořit, do prostoru srdce. Protože konec konců v noci, když spíme, se dějou ty nejpodstatnější věci našich životů. Čistíme se, regenerujeme, rosteme, když jsme ještě mladí, tak rosteme ve spánku. Že? Ráno je moudřejší večera. Víš, co se stane večer? Mě to jak říkala jedna ženská z kraniosakrální terapie. Mě to tak nadchlo. Mozkomíšní mok vyšle elektrický impuls neuronům. Neurony se rozestoupí. A ten mozkomíšní mok je umeje. On je meje. On je v noci meje. On z nich snímá ty denní nánosy, těch událostí. A můžou ráno začít na novo. Na ráno je moudřejší večer. Protože naše neurony byly omyty mozkomíšním mokem. To je to, čemu se říká odpouštění, odpuštění. Prostě my to je tak úžasný nástroj, který máme k dispozici. Nedoceněný. On umí sebe sama v noci ve spánku opravovat. Poškozenou DNA umí opravovat. Neurony se omývají mozkomíšním mokem. Tam probíhají takové komunikace. A teď, když se na to člověk jenom trochu naladí, jenom trošku večer usínáš a říkáš, tak a teď ten mozkomíšní mok začne omývat ty neurony. A najednou to ucítíš. Tu úlevu. A jak to je? Je to perfektní. Je to dobrý. Je to dobrý. Je to hotový. A můžeme nad tím žasnout, oceňovat, radovat se a ne to pořád jakoby opravovat my zvenku těmi topornými, klopotnými nástroji. Čili když vidíme tu jemnost toho všeho dění a konání uvnitř našich těl, tak jak tam můžeme vpouštět nějaký násilný zákroky, který si sice myslí, já nevím co, ale je to, jak říkala jedna paní gynekoložka, když mluvila o hormonální antikoncepci, ona nám říkala, hoši, to je jako kladívkem do hodinek. Jako kdybyste chtěl kladívkem popravit hodinový strojek. Jako, takhle působí hormonální antikoncepce našich tělech. Tak jenom ta jemnost těl nech nás provází. Blíží se slunce. Návrat slunce, Krista, který přichází rytmicky znovu a znovu. A my sestupujeme do té nejhlubší tmy, do těch nejhlubších sfér. Provádíme očistu, sleziny, slinivky břišní, sestupujeme do nejtajemnějších zákoutí naší bytosti, do toho vše těla, do toho pankreasu. A teď si tam uvědomujeme, jak odtud je budována bytost. Jak jsme tvořeni z těchto hlubin, z těchto hlubokých, hlubinných
struktur našeho těla. Dokonalý. Fantastický. Tak to znamená, nepřekážejme tomu, prosím. Dovol svému božství, ať se projevuje, ať může naplno pracovat. Nechme to plynout. Teď by měl ten houseboat nemá vody, tak to je. Víš, že bys řekla, nechme to plynout, a najednou bychom odplynuli. A teď bychom... To půjde v té metě. A tam by už to šlo. Tam už by to šlo, tam už by jsme odjížděli. Tady to nejde. Tady vyzvem Adama a on nás odplyne. To je na záznam, kde bude případně... Aha, kde bude záznam? Facebook nemají a ani ho mít nechtějí, takže určitě záznam bude od zítra i na kanálu YouTube. Mm-hmm. Tak jo, takže my vám moc děkujeme, že jste přišli, že jste tady s námi tak dlouho pobyli. A ono je 16:45. My bychom tu s vámi pobyli i díl, ale Jára dneska hraje pátou dohodu na kampi večer. Není žádný spěch, ale já si myslím, že teď se podařilo vytvořit v tom společenství krásný pole. A teď si to už můžeme si ho jenom užívat a my nemusíme do toho tady kafratnout. Takže jsme moc rádi. Jsme moc rádi, že jste tady byli. Určitě se zase takto potkáme. Já vám odpovím do komentářů, tak jak to budu postupně stíhat na ty vaše otázky. A dám vám k popisu videa ty odkazy nebo ty názvy těch knížek, které nás ještě napadnou. Ještě mě napadla. A já budu příští týden křtít knihu o koherenci srdce od Lucie Jandové. Ty budeš křtít víc knih. Možná, že budu křtít víc knih, ale bude tam tady kniha 2. prosince by měla spatřit tedy. A myslíš, že akce proběhne? Akce proběhne. Akce proběhne. Akce přece proběhne. Jak by mohla neproběhnout? Takže bude tu kniha o koherenci srdce, která bude povídat o tom, o čem se tady bavíme společně celé odpoledne. O tom návratu do toho prostoru srdce, kterému nás vlastně tato požehnaná situace, která zdánlivě vypadá... Navádí. Vypadá jaksi nepříjemně, tak nás tam vlastně nádherně naviguje. Tak jo, takže pojďme se všichni vrátit do prostoru srdce a pojďme láskyplně a vědomně tvořit to, co chceme žít. Mějte se krásně.